Já se dělat. Mně je fuk to, jestli se někomu prostě to dílo nějak nelíbí nebo líbí. Mně jde o to, jestli se líbí mně. Není mi fuk, že lidi třeba kácejí bambusové lesy a tak pandy přicházejí o potravu. No nebylo by mi fuk, kdybych se najednou nestal malířem.
Bonsoir, nous vous souhaitons la bienvenue à cette discussion avec Boris Cyrulnik. Tout d'abord, permettez-moi de donner la parole à l'ambassadeur de France de vous dire quelques mots d'accueil avant de commencer le débat lui-même. Bonsoir, dobrý večer. Všechny zdravím, jsem velice rád, že tady dnes večer můžu zahájit další událost, kterou organizujeme ve spolupráci s Francouzským institutem v Praze a DOCSem. Je to už náš druhý debatní večer v DOCSu od začátku francouzského předsednictví Rady Evropské unie. Máme tady takové společné téma během celého tohoto roku. To jsou samozřejmě priority našeho francouzského předsednictví. A je to tedy relance, puissance, appartenance, to znamená oživení, síla a příslušnost. Mluvili jsme už během první té události, to byl takový debatní večer, o tedy svobodě tisku, potom budeme mluvit o ochraně demokracie, obraně demokracie a dezinformacích. Také budeme mluvit o vměšování zvnějšku do evropských záležitostí v souvislosti s NATO a tak dále. To jsou všechno témata, která jsou důležitá z hlediska francouzského a z hlediska tedy francouzského předsednictví v Evropské unii. A budeme mluvit také o evropské obraně. Ale chtěli jsme mluvit také o věcech, které se mohou zdát tak trochu mimo ta témata, ale chtěli jsme mluvit například o tématech, která jsou důležitá pro Borise Cyrulníka, našeho význačného hosta. Jsme velice rádi, že si na nás udělal čas a že přijel do Prahy. A velice krátce řeknu pár slov, abych ho tedy představil. Vy jste ve Francii pomohl popularizovat termín rezilience. Vy jste hodně pracoval v oblasti traumatů a paměti, paměťových traumat. Dnes se soustředíte na děti, jak to dnešní téma dnešního večera je tedy a co děti, jak se mají děti. Ve skutečnosti, ta skutečnost je tedy taková, že jsme si prošli obdobím pandemie, zatím pořád ještě musíme nosit roušky. A ta otázka, a co děti, je tedy otázka, která vyvstává velice naléhavě, okamžitě souvisí s naším každodenním bytím a s naší odolností vůči pandemii, která trvá už dlouho. A je to také naprosto zásadní otázka, která se týká toho, co dětem, co na ně přinášíme, co jim vyprávíme, co jim dáváme. Co jim vyprávíme, jakým způsobem s nimi mluvíme, jak jim představujeme svět, proto, aby se dokázali sami, aby se z nich stali vlastně osobnosti, aby vyrostli, aby se vzdělávali. Takže jak a co děti? Dnes je to otázka opravdu klasická a je to také otázka zásadní proto, že se snažíme děti zapojit do fungování světa, který je mnohem brutálnější, který samozřejmě volá také po mnohem větší flexibilitě a schopnosti reagovat na změny. Já nebudu mluvit už dlouho, vy jste, pane Cyrulníku, mnoho dával velký význam právě tomu pojmu vyprávění příběhů. A co děti, to je věc, která by nás velice zajímala. Právě z pohledu těch příběhů, které vyprávíme, jak s nimi máme mluvit, jak je máme doprovázet, jak je máme pomoct vyrůstat v těch situacích, které vyžadují velmi značnou rezilienci, velmi značnou odolnost. Děkujeme, že jste si na nás našel čas, že jste přijel do Prahy a děkujeme také velice našemu partneru DOCSu a také Francouzskému institutu za to, že dnešní debatní večer organizoval. Díky.
Dobrý večer, pane Cyrulníku, já bych vás chtěla představit, možná to není potřeba, nicméně jste neurolog, neuropsychiatr, jste popularizátorem věd, které se týkají fungování mozku, jste také etolog. Jsem to řekla. A podle toho, co jsem četla, se také zajímáte o život zvířat, ne tedy život lidí. Píšete o knihách a velice často porovnáváte vývoj lidského mozku s vývojem mozku zvířat a také chování lidí a chování zvířat. Chtěla bych navázat na to, co říkal pan velvyslanec, pan Duterte mluvil o té rezilienci, tedy psychické odolnosti, to je termín, který vy jste popularizoval, takže bych se vás ráda zeptala, co to vlastně je ta rezilience a proč bychom o ní měli mluvit v souvislosti s pandemií. Tady už asi žádná nic není tak hloupé vlastně jako definice rezilience. Rezilience, to je další rozvoj po tom, co projdete nějakým traumatem. Je to vlastně úplně jednoduché a logické, že projdete traumatem, to je velice časté, to se lidem v životě velice často stává, nastane nějaké trauma, takže buď nic neuděláte a tím pádem budete celý život vězněm toho, co se stalo, té minulosti. Neustále to budete si v hlavě přemílat, budete si omílat, budete si pořád zabývat tím a budete tedy vězněm toho, co se stalo předtím, a nebo se budete snažit jít dál a budete se zkusit potom, po té zástavě určité, jednak tedy zástavě, dejme tomu afektivní, zástavě, dejme tomu mluvení a tak dále, budete se snažit hledat všechno to, co je ve vašem okolí, co by vám pomohlo se znovu vytvořit, znovu se stvořit jakožto osobnost. Ta rezilience může být naprosto ohromující, někdy je jenom tak dostatečná, jen tak dostatečná, a někdy ta rezilience prostě vůbec nenastane, protože ti lidé, kteří utrpěli nějaké trauma, jsou ponecháni sami sobě na pospas. Vy jste mluvil o traumatech. Ta pandemie, můžeme ji kvalifikovat jako traumatismus, trauma? Pandemie je určitou formou traumatu, protože my jsme ustrnuli v našem rozvoji, jak biologickém, v rozvoji biologickém našich dětí. Naše děti prošly určitou proměnou a došlo k určitým změnám v jejich mozku, došlo prostě ke zpomalení jejich způsobu, kterým se učí mluvit. A nejhorší to bylo pro takové ty děti v pubertě, adolescenty. Ty nejstarší z nás zemřeli, hodně těch starých lidí zemřelo, takže to je přesná definice traumatu. To znamená, biologický rozvoj, afektivní rozvoj, psychologický rozvoj se zastavil. I socioekonomický, sociálně-ekonomický rozvoj se zastavil. Nevím, co s tím udělají politici, aby nás znovu nastartovali, to je na nich, abych na to nějak přišli, ale jsem překvapený tím, že to nebylo ještě, že ještě nenastalo víc katastrof, protože v těch pandemích, které byly předtím, v těch katastrofách, které prostě nastaly v minulosti, už 300 tisíc let existovaly nejrůznější viry, už od roku 8000 před naším letopočtem existují nejrůznější epidemie, nejrůznější katastrofy. Vidíme to na obrazech, na zobrazeních. Vidíme, že existovaly epidemie, morové rány, viry a tak dále. Nedokázali jsme to ještě tehdy diagnostikovat, ale vždycky to vlastně se opakovalo. Na konci té epidemie docházelo ke stejnému procesu. Buď jsme ten proces
proces opakovali a došlo zase za 3 roky, dejme tomu, k dalšímu moru. A vy jste tady mluvili o nějakých knizech, která mluví o moru v Marseille v roce 1348. Nevím, jestli tady někdo je z Marseille, ale došlo prostě během 2 let k tomu, že jeden člověk ze dvou, každý druhý člověk vlastně zemřel. 40 až 50 milionů lidí vlastně zemřelo. To byla hrozná epidemie. Takže potom byla další epidemie zase v Marseille, protože Marseille prostě byl přístav a tím pádem lidi, aby si vydělali peníze, tak nerespektovali ty uzávěry, takže v noci chodili pracovat, a tím pádem se dostávali na ty trhy, kde se tedy prodávaly látky a tak dále, vozili tam ty nejrůznější rance látek a tak dále, aby si vydělali trošku na živobytí, tak prostě byly 100 tisíce mrtvých. A potom ale došlo k nalezení určité metody, jak tomu zamezit. Savojský vévoda nakázal určitou nebo přikázal určitou uzávěru, izolaci, až vlastně obestoupili Marseille a byli tam vojáci, kteří tedy stříleli po lidech, kteří skutečně chtěli opustit ten prostor marseillský. Takže to byla taková určitý typ izolace. A kolem Avignonu vyrostly velice rychle zdi, aby tedy Marsejané nemohli se dostávat do Avignonu. Takže my už máme zkušenosti s tím, jak může určitý vir řádit. Ale když tedy porovnáme to, co se stalo tehdy, tak ta dnešní pandemie nebyla tak hrozná. Asi kdybychom nevynalezli ty vakcíny a kdybychom neočkovali, tak by to možná bylo mnohem horší. Viděli jsme ten potenciál rozvoju. Matematici v nejrůznějších modelech dokázali vypočítat, že kdybychom nic neudělali, takže by bylo 100-200 milionů mrtvých. Já jsem teda zapomněl ta přesná čísla. Myslím, že zemřelo 6 milionů lidí, protože ta vakcína v podstatě byla vynalezena velice rychle. Všichni ti vědci se pustili do výzkumu velice rychlého díky RNA, díky nějaké lipidické kapse, dokázali vlastně přijít na vakcíny a dokázali tedy přijít s určitým řešením, protože jinak by docházelo k encefalitidě, RNA by se dostávala do mozku, encefalitida a tak dále, potom by to napadalo plíce takže vědci přišli s odpověďmi na otázky, ty to dali, vymysleli tady to řešení biologické, to se dostalo do laboratoří a za několik měsíců vznikly vakcíny, což si myslím, že je naprosto ohromný technický výsledek. Kdyby nebyly ty vakcíny a kdyby nebyla ta izolace, ty karantény, uzávěry, tak by to bylo mnohem, mnohem horší. Měli jsme jenom 6 milionů mrtvých. Nicméně máme traumatizovanou mladou generaci, děti, samozřejmě zastavení ekonomiky a také podmínky, životní podmínky, které v současné době vedou k tomu, že ta situace se může velice brzy opakovat. To vám říkám jenom proto, abych vás trošičku povzbudil. Pokud my se vracíme té otázce dětí, co se jich asi tak nejvíce dotklo vlastně při těch uzávěrech a při pandemii, vy tady hovoříte tady o katastrofě, ale týká se to také dětí? Ale naštěstí tedy děti byly chráněny proti tomu viru, protože virus je téměř nepostihl. Jenom některé děti, ale to bylo ještě velice málo. A pokud se týká vlastně epidemie, já jsem poznal Obrnu a vím, že tedy Obrna postihla děti. Moji kamarádi ze školy ty Obrnu měli a dokonce je to poznamenovalo celý život. A to očkování vlastně proti Obrně pomohlo k zamezení vlastně Obrny.
A pokud se týká vlastně záškrtu, také dochází, došlo také k tomu, že se tato nemoc vykořenila, protože dříve tyto děti mohly také umírat úplně na udušení. Já jsem tedy, když jsem pracoval jsem s jedním starým lékařem, který pracoval v 50. letech, a vlastně to sérum proti záškrtu laboratoř Merie objevila právě toto sérum. A on vždycky každý ráno ve 3 hodiny vlastně jel vlakem. Víte, jak je ten obchodník s vínem, který se jmenuje Nikolás, tak on vždycky se vracel se 12 lahvičkami a on vlastně vždycky musel projít vlastně tak nějakou manifestací lidí, kteří proti tomuto séru, proti záškrtu manifestovali. Ale ve chvíli, kdy bylo toto sérum použito, tak během 24 hodin ty děti zase začaly dýchat. A tohleto já jsem zažil i se svojí ženou, protože tedy díky právě této tomuto očkování proti záškrtu pomohlo. Čili my tady máme určité vysvětlení biologické, co je třeba udělat, aby nedošlo k nějakému 100 milionů mrtvých. A já jsem úplně neodpověděl na vaši otázku, ale já jsem asi měl dělat politiku, protože neodpovídám na otázky. Tak malé děti, tím se bude dařit dobře, když se bude dařit dobře jejich matce. Tak abych ilustroval vlastně tuto odpověď, tak já mám jednoho přítele, který je profesorem Bordeaux a určitě vy si taky připamatujete na ta atentát z roku 2001 na ty dvojčata v Manhattanu. To je opravdu tedy obrovské dílo terorismu, protože tady se 17 lidí obětovalo a vlastně se terorizovala celá planeta. A Jean Osterman měl vlastně tuhletu jednoduchou myšlenku, že by zhodnotil psychotraumatické syndromy u dětí z toho a konstatoval, že ti malé děti, že u nich došlo vlastně k velikému navýšení psychotraumatického syndromu a měli i špatné sny, nejedli, měli špatně se učili ve škole, nemohli chodit vlastně ani ven. Ten atentát se odehrál v New Yorku, ale děti se bály ale v Bordeaux, protože rodiče, vzhledem k tomu, že se sami báli, tak neměli vlastně, nebylo tady vlastně žádné vysvětlení, protože to bylo strašně obrovský akt terorismu a když si vezmeme třeba letiště v Rolesu, tak druhý den po tom atentátu to bylo naprosto prázdné, protože to bylo něco, co bylo naprosto nečekaného. Každý byl úplně z toho skameněný, nebyl tady vlastně žádný mentální mechanismus, který by mohl začít fungovat. Neměli jsme žádnou obranu, nebylo nám vůbec jasné, co se může stát a matky pochopitelně se také bály. Tak tady došlo potom právě k velkému navýšení těchto psychotraumatického syndromu u dětí z Bordeaux, i když v realitě oni vlastně nic neriskovali vlastně, protože atentát se odehrál v New Yorku, nicméně k tomu traumatu těch dětí došlo v Bordeaux. A my teď víme, že myslím si, že právě novináři vlastně to dobře tady vysvětlili a pozvali vědce, pozvali lékaře, aby vysvětlili, co mají dělat, aby si lidé dokázali chránit. A oni věděli, že tady existuje nějaký kód jako chování, který se musí dodržet a víceméně to dobře respektovali. A tím pádem došlo k malým traumatickým syndromům u dětí. Ale to, co vlastně chrání jaksi fyzicky, tak to, co může, ale dokonce i být velkou neurologickou a psychologickou agresí. A ty děti, které viděly, jak ty rodiče vlastně neposílali do školy, tak byly také velice neklidní. Oni vlastně, ten společenský život vlastně těch dětí probíhá v jeslech, v mateřské škole, ve škole. A potom se ten společenský život je tedy v té škole a ten citový život je v rodině. A oni toho děti byli zbaveni, takže oni došlo k nějakému vývojovému zpoždění, které bylo vyhodnoceno. A zejména pokud se týká mluvy, a bylo to tedy kvůli roušce velice, protože děti se dívají na ústy, když na něho někdo na ně mluví, takže teď už neviděli ta ústa. A tedy mají tedy určitý vývojové zpoždění, mají vývojové zpoždění v mluvě
A to je velice jasné, ale není to tak závažné, protože ten vývoj těch dětí je nakonec tak překotný a tak rychlý i potom právě v tom nízkém věku, takže ve chvíli, jak ty zábrany přestanou, jak ta izolace přestane, budou se moc děti vrátit do školy, tak oni toto zpoždění doženou za několik měsíců. A pro ty malé děti to není až tak závažné, ale tohle to vůbec neznamená pro ty dospívající. Já si myslím, že pro dospívající to bude něco velice závažného, protože během dospívání dochází k nějakému fenoménu, který byl objeven nedávno, a to je vlastně uvolnění synapsí. To znamená, že vlastně je tam čím dál tím méně neuronů, které ale čím dál tím lépe fungují pro to, aby ty dospívající docházely k rychlejšímu a rychlejšímu výkonu a přitom k tomu výkonu potřebovali méně energie. A takhle oni se vlastně mohou velice rychle učit naučit se. Ale vzhledem k tomu této uzávěře a vzhledem k tomu, že střední školy a univerzity vlastně neučili, tak oni vlastně úplně ztratili tuhle tu velice důležitou periodu, toto období. Oni se nenaučili rychle učit se. A tyhle dělalo také, proběhlo k tomu hodnocení a je to velice závažné. Ti malí, ti se dostanou zase vlastně do toho rytmu velice rychle. Ale my jsme to dělali v Mons, v Belgii, na univerzitě, kde ještě tady učím, tak jsme měli, rozdávali jsme dotazníky, které by měly odrazit mentální stav dospívajících. 40% z nich trpí depresi a to je ohromující číslo, protože je to mírová země. Tam máte normálně 12% vlastně dospívajících, které mají depresi. A to už číslo bylo strašně moc. Ale když se podíváme na současné číslo, tak je to 39%. To je ohromné. A já jsem tedy vyjádřil určitou hypotézu, že vlastně u těch kluků, u chlapců to jde dříve než u dívek. Tady je vlastně určitá nerovnost. To znamená, ale v tuto chvíli ta rovnost tady byla, protože s těmi dívkami to bylo zrovna tak špatné, jako s těmi chlapci. Teď je tady otázka, jestli ty univerzity by se mohly nějakým způsobem užitečně reorganizovat. Náš ministr Blanký ten počítá s nějakou reorganizací a myslím si, že naše ministerstvo školství udělalo dobře, že nezavíralo školy. Stálo to tedy hodně jaksi velké úsilí, nebo protože to byly i ty učitelé, se do toho museli hodně vložit, ale bylo to dobré pro ty výsledky. A ty výsledky teď máme, protože děti ve Francii jsou méně traumatizované než v jiných zemích, které úplně školy uzavřely. I když tedy tady v tomto případě v první linii byli učitelé. A protože pokud ta škola funguje dobře, anebo bude fungovat dobře, pokud za několik týdnů, za několik měsíců všechno bude, tak u toho na příští, doufám, že příští školní rok na začátku, že už to teda bude všechno dobře. Takže u těch malých dětí ty zase naběhnout do svého režimu. A jak reorganizovat univerzity nebo střední školy. Ty děti vlastně budou vstupovat na vysokou školu po 2 letech nějakého psychického vlastně určitého utrpení, kdy oni vlastně měli právě se velice rychle rozvíjet a velice rychle se učit. Ale oni byli v pyžamu, oni byli seděli před obrazovkou, to jsem dělal taky já. Já jsem si dal košily a kravatu, ale měl jsem pyžamové kalhoty, stejně jako to všichni dělali. Ale my teď víme, že obrazovka to vám umožní možná nějakým způsobem pomoct dospělým, ale pro děti je to takové určité psychické vlastně zahlcení. Oni se zahltí a vlastně těmi hodinami, které jsou vlastně vyučovány. Já jsem učil také na vysoké soudní škole v Bordeaux a většinou jsou to tedy ženy, kterým se líbí vlastně tato disciplína, velice mají se v tom mají úspěchy. A oni mají hrozně moc práce, takže já jsem si říkal, že bychom jim udělali kurzy na dálku a že jim to pomůže. A na konci roku jsme rozdali zase dotazníky a byla tam otázka, chcete, aby jsme to
příští rok dělali taky tak, a odpověď byla ne. A když jsme dělali vlastně hodnocení, to, co jim bylo předáno, to, co bylo předáno právě prostřednictvím té dobré obrazovky, tak to bylo špatně. Obrazovka pro dospělého nebo pro podnik, to může být nějaká úspora času, protože vlastně u obrazovky zlepšují komunikaci, ale není tady rozhodně žádné zlepšení vztahové. A to, co vlastně vám dělá po to potěšení učit se, to je ta motivace. A to, co nás motivuje, to je vlastně ten vztah, to je to setkání se s jiným člověkem, to je nějaká legrace nebo nějaká i hádka. Já jsem pracoval dobře, já mu to ukážu, že on se mýlí, a nebo já mu to všechno vysvětlím. Takže v tom neexistuje vlastně žádná paměť, pokud není doprovázena emocí. A když jste před tou obrazovkou, tak všichni vlastně tam probíhá siesta. To znamená, že když to zpívající, v podstatě oni prošvihli velice důležité období a nevím, jaké rozhodnutí padne právě pro ty univerzity. Já vím víceméně, co náš ministr školství rozhodne pro školy, ale nevím, jaké rozhodnutí padne kolem těch univerzit, ale je to určitě jasné, že tam došlo k velkým škodám. A co tedy můžeme udělat, abychom těm dětem pomohli? Máme se s nimi hádat? Nebo co mohou vlastně dělat rodiče, co můžou dělat učitelé? Nejde o to, aby se u nich zbudila nějaká emoce. A co může vlastně probudit nějakou emoci? To je proto, aby se vlastně i probudila paměť. Máte tady tři slova, které mohou nějakým způsobem vést k fungování paměti. Je to akce, afektivní vztah a emoce. Akce, to může být sport, to může být i hudba. To je velice důležité pro mozkovou stimulace. Já, když jsem byl malý, když jsem byl kluk, tak jsem hrál rugby. A my jsme si tedy cvičili, posilovali svaly, aby jsme prostě měli větší svaly na to rugby. A já nevím, jestli v Česku se hraje rugby. Ano, ano. A já jsem tedy chodil do posilovny a bylo mě tehdy vlastně vysvětleno, bylo to se to tak jako, tak se nám každý říkal, že čím budeme mít vlastně větší svaly, tak tím budeme mít menšího pindíka. Takže ono to jako nemělo až tak jaksi vědecké, aby se to dalo dokázat, ale říkalo se to tak. Takže teď víme, že sportovci, ta vlastně ta zóna, která odpovídá těm svalům, tak ta vlastně stimuluje tu zónu, která odpovídá bozkové kůře. A já jsem pracoval také s jedním neurologem, hudebníkem i neurologo-hudebníkem, a který je naším korespondem v New Yorku. Jsou zobracovací metody mozkové, které dokážou, že hudebníci a vlastně klavíristé vlastně stimulují určité ty korespondující zóny na mozku. A také houslisté také stimulují prostě tu danou zónu zase pro své pohyby. Pokud se týká toho pindíka, tak tam ještě k těm pozorováním nedošlo, ale doufám, že i v budoucí době to bude. Takže co je velice dobré, to je akce, to je prostě něco, co velice stimuluje mozek. Proto je důležité, aby ten tělocvik byl ve škole, aby sport byl i na těch univerzitách. A pokud se týká hudby, tak je to úplně jasný, protože zobrazovací metody mozku, dřív se to říkalo, že to byla pravá Hemismayera, která vlastně zpracovala hudební informaci. A teď to zobrazovací metoda nám to ukazuje, že u dětí, kolem kterého se hraje hudba, tak uvidíme, že vlastně jsou tam čtyři červené body, které se objeví v té zóně, která bude zónou mluvy v budoucnosti. Takže když se poslouchá nějaký zpěv kolem dítěte a v škole nebo v jeslech máte nějaké vychovatele, které jsou úplně geniální, protože pochopitelně, že ještě před slovy nastupují vždycky gesta, tak oni zpívají a ty děti v těch jeslích se na ně dívají úplně s velkým údivem. A měl jsem takovou holčičku, které bylo asi tak jako 4 až 5 let, a když vlastně ty vychovatelky se začínaly zpívat, tak ona se začala ohromně smát a pro ní to bylo něco jako mimořádná událost. A myslím si, že když bychom dělali to zobrazovací metodu mozku, tak by ty 4 body úplně zářily. A víme, že když se zpívá dětem, nebo když se zpívá s dětmi, nebo když tleskáte, tak připravujeme tu zónu, kde je mluva. A ty děti, které
slyšeli hudbu nebo kterým se zpívalo, tak tyto děti také mluví jako první. A když se mluví velice brzo, tak se také lépe dostanete do společnosti. A já si myslím, že, anebo doufám, že hudba a sport opět jako nastají, najdou nebo znovu najdou tu svoji hodnotu a ministr školství je s tím souhlasný a doufám, že to také bude i na vysokých školách. A ten třetí bod, který tady posiluje, to je pochopitelně mluva. A to je i film, to je i divadlo, i hádky, anebo když máme společně nějakou legraci. Ano, hádky, já hněv nebo vztek, tak to ne, ale všechno to, co může vlastně vzbudit nějakou emoci, protože ve filozofii se člověk nikdy nenajde někoho, s kým souhlasí. Jděte se podívat do nějaké vlastně instituce, kde jsou umělecká díla a můžete diskutovat potom o těch uměleckých dílech a všichni se budete hádat, nikdy se neshodnete. A to je součást také kultury, protože člověk musí číst. A když všichni souhlasíme, tak je to špatná známka, to znamená, že je tady diktatura. Takže buď to všichni tedy mluvíme a všichni se souhlasíme, nebo všichni mlčíme. V tom s vámi souhlasím. Myslíte si, že můžeme děti naučit být odolnější, rezilientnější? A jak? My používáme tady anglický výraz attachment secure. My říkáme sekurizovat ve francouzštině, to znamená zabezpečit. Takže moje dítě se cítí v bezpečí, pokud vy tam jste vedle mě, jako tedy zobrazení matky, obraz matky, ale budu samozřejmě také se cítit v bezpečí, když budu mít moci důvěru v mámu, která sice bude chodit do práce, ale dokázala mi do mé paměti vnést ten právě pocit důvěry, tak jsem takzvaně secure. Jsem zabezpečený, jsem v bezpečí, i když ta máma tam zrovna není. My používáme proto tento anglický výraz, protože jsme neměli ve francouzštině na to přesný výraz. Teď říkáme attachement secure, to se říká, dokonce se to používá i ve francouzštině, už jsme si to pofranštili, takže jsme to používáme. A když si tady vytvoříme nějaké to citové mikro, dejme tomu ten mikrokontext nebo to mikroprostředí, to úplně první mikroprostředí je děloha. Takže pokud ta matka je ve stresu, tak se tam dostává i přes tedy tu dělohu a to dítě prostě je živeno nějakými toxickými v podstatě impulzy. Shaul Arel, což je tedy profesor neurologie, možná jste se s ním setkal, Santiano Shaurel, který žije v Tel Avivu, možná jste s ním setkal, pane velvyslanče. On pracoval právě na těchto otázkách. Takže když je matka, budoucí matka ve stresu, a z jakéhokoliv důvodu, ať už ji manžel bije, nebo je se cítí osamělá, a tady to potrhuji, to osamění. Osamění je nejhorší neurologický stres. Samota, to je agrese vůči mozku člověka. Nebo nedostatek kultury, nebo samozřejmě potom také terorismus na Blízkém východě a takové ty teroristické útoky a tak dále v oběma směry, jedním či druhým. Tam v podstatě jsou celá řada žen, které byly vystaveny stresu. A Shaurel právě zpracoval takovou studii, kdy bylo nějakých 70 izraelských a palestinských žen sledováno právě v těch izraelských nemocnicích z důvodu stresu a psychologové tedy dělali všechno proto, aby vytvořili bezpečný nějaký pro ně rámec, bezpečné prostředí. V podstatě to bylo dobré, ale když ten Shaul dělal nějaké ty zobrazovací metody mozku dětí, dětí, které tyto ženy přivedly na svět, tak v podstatě všechny ty mozky byly poznamenány. A nešlo tam o to,
že to že vlastně na vině by byla ta matka, ale na vině bylo to neštěstí matky, to znamená to neštěstí, které zažila, ty katastrofy, nějaké ty nedostatky, prostě chudoba, nemůžu zaplatit nájem, nevím, jestli dokážu sehnat jídlo a tak dále. Všechno tohle ten dětský mozek poznamenává. A ta psychická odolnost se buduje dobře, pokud vytvoříme stabilní mikroprostředí pro to dítě. Samozřejmě matka, ale také otec. A ten otec, tady máme antropologický zásadní problém, protože v té naší komisi prvních 1000 dnech jsme nedokázali přesně definovat, kdo to je tedy otec. Nevím, jestli tady máme antropology mezi námi, tak bych docela stál o definici. Kdo tedy je otec? Možná byste mohl vysvětlit, co to vlastně je ta komise těch prvních 1000 dní. Náš prezident Emmanuel Macron se na mě obrátil s tím, abych vytvořil komisi, která zpracuje zprávu, která se bude zabývat prvními 1000 dny v životě člověka, protože víme, vědecky je to podložené, že je to naprosto zásadní období pro rozvoj nervového systému a vůbec psychologie dítěte. Těch prvních 1000 dnů, to je schematicky v podstatě 300 dní v matčině děloze. My jsme všichni prostě savci, všichni tedy trávíme těch 9 měsíců v matčině děloze. Matka za nás dýchá, matka nás vyživuje stejně tak jako mořský savci. Na to my zapomínáme, na tuhle podobnost. Potom máme 3měsíční období, kdy jsme prostě na tom matčině těle. A je třeba, aby tedy do toho vstoupil otec a vytvořil tady to bezpečné, citové mikroprostředí. Dítě si buduje vazby, pouta, samozřejmě k matce, to je naprosto nevyhnutelné, to je taková ta prvotní figura pro dítě, ale velice rychle se ta pouta vytváří, nebo by se měla vytvářet i k té sekundární nebo druhotné postavě, a tou by měl být otec. A právě v té komisi těch prvních 1000 dnů, my jsme to nedokázali definovat, my jsme říkali druhý rodič, ne otec. Nevíme, jak bychom to měli označit, protože druhý rodič, to není milenec, jsou to v některých afrických kulturách třeba otec není ten milenec. Otec je kulturně vybraná osoba, je to v podstatě ten bratr matky, takže strýc z matčiny strany, a ten, toho ta kultura vybrala jako otce, tedy toho, kdo se bude o to dítě starat. A pro nás je to strýc z matčiny strany, nicméně v těch afrických kulturách je právě on tím otcem a bere tu svou úlohu velice vážně. V dnešní době žije řada žen sama, někdy si jim pomáhají její vlastní matky. Můžete říct, že babička je tím novodobým otcem, to asi těžko. A také dnes žijí ženy společně, například 2 ženy žijí společně, a nejen, že se tedy starají o dítě, ale dokonce ho tedy přivedou na svět. A ta, která to dítě tedy nenosila, je ona tím otcem, můžeme jí říct, že je otcem. Ano, hraje roli otce, ale lingvisticky je to divné, aby jsme říkali paní otec. Tady máme a základní antropologický problém a myslím si, že bude následovat debata, která bude bolestná a důležitá a nicméně hrozně zajímavá, s tím, jak bude narůstat počet incestů. Kdo, to je samozřejmě zakázané, incest. A ten třetí nevlastní otec, to je ještě otec, anebo je to někdo, s kým tedy nemůže být žádný sexuální styk. Molière, Woody Allen a tak dále, oni se nepovažují za toho, že by tedy se dopustili incestu, nicméně společnost to vidí jinak. Tak proč tedy byla založena vůbec ta komise? Proč Emmanuel Macron považoval za nutné, aby taková komise vznikla?
protože on vyrůstal v rodině lékařů a tam se utvářela jeho osobnost. Až on je tedy jedním z mála v té rodině, kdo se nestal lékařem. Nicméně on ví, že věda a lékařství může pomáhat v prosazování politických problémech. Čaučesku, já teda neznám situaci úplně v České republice, ale Čaučesku zničil mozek, úplně vymyl mozek 170 tisícům dětí, protože je na nich dopustila, aby na nich byly prováděny nejrůznější klinické zkoušky, že ženy pracovaly 14 hodin denně, ale tím pádem už se nemohly starat o své děti. A samozřejmě tím pádem oni, abych dokázali tedy mít alespoň nějaké ty přídavky, tak rodili děti čím hodně, tedy často, ale v podstatě vzniklo spousta dětí, nebo přišlo na svět spousta dětí, o nich se nikdo nestaral. Takže vznikaly nejrůznější sirotčince, což ale tedy nebyly takové sirotčince. Například v Timišvá tam existoval sirotčinec, potom dalších lidé z Rumunska, kteří se mnou pracovali v Paříži, mi vyprávěli o sirotčincích, které fungovaly skutečně výborným způsobem a dokázali zachránit spoustu dětí. Nicméně to nebylo politicky naplánované, byly tam takové hangáry, kde prostě ty děti byly odkládány. Nikdo se s nimi nebavil, nikdo na ně nemluvil. Oni dostali jednou za den najíst, dostali to tam, jim to tam jako rychle prskli, až ty děti prostě dostali tu polívku a potom je jednou za měsíc nějak umyli. Tady děti nemohly se prostě normálně vyvíjet. Já jsem, když jsem byl v Rumunsku, tak jsem požádal o skany těch jejich mozků. Já tam v Rumunii vlastně neměli moc těch skenů, nicméně pár se mi jich podařilo získat, oni sice tedy nebyli úplně rádi, ale viděli jsme, že skutečně jim tam atrofovali ty mozkové, tedy části mozku, které jsou zodpovědné za například rozvoj řeči a tak dále. A já jsem věděl, že to tedy nějak neřešilo, tenhle způsob neřešil problém, nicméně ten problém naopak zvýrazňovalo. Rumuni pracovali v současné době, už se to daří zlepšovat, protože na tom pracují a pracují na tom vědci. Emmanuel Macron to dost dobře věděl, já jsem s ním spolupracoval velice úzce už předtím, než se stal prezidentem, spolupracoval jsem s jeho rodiči, já jsem je dobře znal, znal jsem Macrona už předtím, než se narodil. Oni pracovali jako externisti v nemocnici, kde jsem pracoval já. Takže myslíte, že se dá říct, že Emmanuel Macron udělal všechno pro to, aby se francouzské děti cítily v bezpečí? Ano, úplně přesně tak. On prostě věděl. Věděl to z toho vědeckého hlediska, klinického hlediska, věděl, co je třeba pro děti, co je třeba jim poskytnout, aby si dokázali vytvořit ten pocit bezpečný. Byly vlastně schváleny určité zákony, takže ta rodičovská dovolená, ženy nezůstanou v osamění sami s dětmi. Možná ale existují i jiné extrémy, například taková ta výchova dětí, které jsou až příliš chráněny. To je ten druhý extrém. Ano, samozřejmě, to pořád existuje, to se dělá prostě ve všech kulturách. My si řekneme, že je něco třeba dělat, ale pak to přeháníme. Víme, že prostě důležité pro člověka určitý rytmus, je tady vždycky určitý tok, den, noc, střídání různých věcí. My víme, že ta matka tady bude, ale matka tady taky nebude a to je nutné, aby nebyla pořád u dítěte. Když u něj není nikdy, tak samozřejmě nastane neurologická, afektivní, psychologická katastrofa, ale pokud ta matka je tam pořád, tak dojde k určitému otupění. To dítě zůstane úplně pasivní, protože je tam pořád ta máma, která všechno řeší za něj. Matka je pořád u něj a to dítě se nemusí vůbec snažit. Udělá to máma.
dítě se neučí, neučí se snažit se. Zatímco když ta matka čas od času někam odejde, tak to dítě, které je tedy v pocitu bezpečí, musí maminku zastoupit v nějakým způsobem, dejme tomu jakýmsi uměleckým stvárněním. A víte, jak ty děti kreslí takové ty hlavouny, tu hlavu s těma nohama a rukama. A to už je umělecké dílo, dítě tedy, obrázek pro maminku, zobrazení maminky, mami, já tě mám rád, tohle jsem nakreslil. Máma potom už odejde do práce a když se vrátí, tak ta vlastně to pouto afektivní se zase znásobí. Protože to dítě si říká, já s mami, když jsi tady nebyla, já jsem na tebe myslel, nebyla jsi tady ve skutečnosti, ale byla jsi tady v mojich fantazii a v mojem srdci. Já jsem tě tady udělal toho hlavonožce, namaloval jsem tam použil jsem všechny ty nejkrásnější barvičky, abych ti ukázal, že dokážu vydržet to, že tady nejsi na chvíli a těším se na to, že až se zase vrátíš, dám ti ten obrázek, který jsem namaloval pro tebe. A tohle je ta kreativita, to první umělecké dílo dítěte, to je kreslení, obrázek. Obrázek, který mu pomůže překonat to osamění. Kdy ta maminka tam nikdy nebude, tak obrázek nevznikne. A když ta maminka tam bude pořád, tak ten obrázek taky nevznikne. Takže ta maminka tam musí být, ale zároveň tam nikdy nebýt. Takže ty děti v sročincích nekreslí? Nemalují? Ne. Nekreslí. A když tam musí být někdo, kdo tu maminku zastoupí, ty vychovatelky, pečovatelky a tak dále. A ty, pokud tedy tu maminku nahradí a někdy pracují velice dobře, takže třeba v tom Rumunsku právě tam asi zachránili asi 100 000 dětí z těch siročinců, ale mělo jich být mnohem, mnohem víc. Mělo jich být 170 000. Takže všechno je to o rytmu. Já jsem tam hodně pracoval, nejen v Rumunsku, teda v těch siročincích, ale v celé řadě východních států východní Evropy. Já teda neznám tady ta čísla třeba z České republiky, neznám přesná čísla. Vím, že ten fenomén tady existuje taky. Například vím, že některé děti v Jižní Americe, v Kolumbii a tak dále, tam prostě nechávají děti na ulici, je tam nechají. Tam je 20 stupňů v zimě, 30 v létě, voda tam je všude, takže ty děti prostě nechají někde na chodníku. A někdy i ty děti sami utíkají prostě z rodin, kde je násilí, oni nezemřou, nedostanou se z toho, nicméně nemají to svoje bezpečné mikroklima, mikroprostředí a nedokážou navazovat společenské vazby, nedokážou se dobře socializovat. Já, když jsem s těmi dětmi zpracoval, tak prostě ty děti dělali ty základní věci, spali, pili a tak dále, ale nekreslili, nedělali žádná ta umělecká díla. Děti v podstatě, co dělali, bylo to, že se soustředili na tu svoji hru, kterou bylo krást nějakým paním na ulici kabelky. A to prostě pro ně byla jejich hra, to bylo to, co dělali. Já jsem někdy musel obdivovat, jakým způsobem to vůbec dělali. Pro ně tady tohle výtržnictví, ty drobné krádeže, to pro ně bylo takové jediné jako povyražení. Neměli rodinu, nedělali nic jiného. Můžete mi tedy vysvětlit, když je tedy evropská rodina, dejme tomu normální, pražská, pařížská rodina z Bordeaux, má tři děti a ty tři děti žijí ve stejných podmínkách, ale přesto je každý úplně jiný. Jak je to možné? Jak je tohle možné? Když máte tři děti v jedné rodině, tak žádné to dítě nežije ve stejné rodině. Žádné dítě nemá stejnou maminku. To, které se narodí jako první, když se narodí, tak má mámu a tátu pro sebe. To druhé dítě, když se narodí, tak má mámu, tátu a staršího sourozence. Ten ho třeba tahá za vlasy, třeba na něj žárlí a tak dále. A když se narodí to třetí dítě, tak už je tam ta rodina, už je zase jiná. Už se zase ta forma té rodiny proměnila. Pro každého toho sourozence, pro každé to dítě je to jiné. Když zemřel Levi Strauss, tak v roce, kdy zemřel, napsal
všem těm svým korespondentům, aby prostě zjistil, jaké struktury, jaké typy těch tradičních rodin vlastně existují. A bylo jich opravdu strašně moc. Ono se mluvilo o těch tradičních rodinách. Dřív byla tradiční rodina v té křesťanské kultuře, západní křesťanské kultuře, byla prostě tradiční rodina. To je sice pravda, jenomže v africké kultuře už ty tradiční rodiny, to bylo něco jiného. A tam ta pravidla byla úplně jiná. A děti v Japonsku, zase tam ta tradiční rodina byla úplně jiná. Tam třeba bylo 10 nebo 12 členů. Tam ve Vietnamu, já jsem pracovala ve Vietnamu, tam všichni spali v jedné posteli, bylo jich tam 12-15, spali v jedné posteli. Ve Francii to se prostě tohle nevidíte, 15 lidí v jedné posteli ve Francii, to, a přitom je to prostě součást tradičního života, tradiční rodiny ve Vietnamu. My jsme dost arrogantní v Evropě, my si myslíme, že prostě existuje jediná tradiční rodina, ale není tomu tak. Máme děti, se kterými je to jednoduché, se kterými je to horší, pak máme nadané děti, pak máme děti, které jsou trošku násilné. A vy jste hovořil o tom skanování mozku. A můžeme tedy skenovat mozek a můžeme předvídat ty kapacity toho dětí. Ta moje odpověď je naprosto jasná, je to ano a ne. Ta první část mé odpovědi je ano. Když dítě je vychováváno v nějaké situaci, kdy má jaksi verbální tedy s určitou chudobu nebo i afektivní chudobu, i sociální chudobu, protože některé lidi žijí ve velice těžkých sociálních podmínkách a to jsou lidi, kteří vlastně společnost je opustila. Oni mají potíž s tím, aby se našli své místo ve společnosti. Matky jsou vyčerpány, mají depresi, tam deprese matek, to jde velice rychle nahoru a ve chvíli, kdy vlastně matka má depresi, tak už si nehraje. Ona nemá vlastně, jí to netěší. Tím pádem vytváří méně pocit bezpečí. A když máte násilného otce, tak děti mají strach. A tady vlastně to mikroprostředí toho citu je nějakým způsobem ochuzeno. To znamená, že mozek toho dítěte není stimulován a vidíme vlastně ty obrazy, které Saul Aurel vlastně v tom Tel Avivu viděl. Jsou tam dvě atrofie bifrontální, dále je to potom celý systém té emočních paměti a z jakého, když dochází vlastně k této atrofii tohoto prefrontálního laloku a jedna z funkcí je, aby vlastně inhibovalo hyperfunkci amygdaly, která vlastně by byla tím ohniskem nesnesitelných emocí, vzteku a násilí a ve chvíli, kdy vlastně dochází k tomu určitému schudobnění toho prostředí, tak všechno oni si interpretují jako určitou agresi. A to vede k nějakým reakcím, které nemůžou oni kontrolovat. A vzhledem k tomu, že žili v té chudobě toho slova, té mluvy, oni nejsou schopni si kontrolovat tyhle ty agresy, aby to vysvětlili. Oni to neumí vysvětlit, oni to neumí říct a tím pádem přejdou k činu. A potom navíc v některých čtvrtích, když jsem pracoval ve favelách v Jižní Americe, v Peru a v Brazílii, tak ta vlastně důstojnost těch kluků daleko víc než těch dívek, tak to byla zločinnost. To bylo jediné, na co oni byli hrdí. Já jsem viděl vlastně ty různé krádeže, které v Kolumbii, oni na to byli hrdí. A když bývalý brazilský prezident poslal policii a na armádu na tyhle ty děti, tak prostě jediná jejich hrdost byla bojovat s nima. Práce. Ve chvíli, kdy se tedy ten Lula vlastně tehdy, tak změnil tu kulturu, tak já jsem vlastně doprovázel ty různé výchovné pracovníky do těch favel, tak on tam pozval lidi, kteří by trénovali fotbal. A znáte nějakého kluka, který by odolal fotbalu? A znáte nějakou dívku, která by třeba odolala zase hráče na kytaru? Ve chvíli, kdy on tam vlastně poslal do těchto míst, jak sport,
sport, tak i hudbu, tak já jsem třeba doprovázel jednoho tanečníka a tenhle ten tanečník učil ty malý kluky, který byli zlodějíčkové, tančit a potom ve chvíli, kdy se vlastně měli přestávku, tak třeba spolu pili kávu nebo něco a on si po něm povídal a on říkal, vidíte, tady je vlastně škola a tady je nějaká sociální péče, která tě pomůže, může získat svoje dokumenty a Lulovi se podařilo během asi 5-10 let. Teď já jsem zapomněla na to slovo, které oni používali, že v podstatě šlo o to, aby polovina z těchto malých dětí chodila do školy. A tahle ta vlastně instituce, tak tu zničil ten, to vy víte kdo, a pochopitelně zločinnost se objevila. A s virem teď v těch favelách mají velice krátkou naději na dožití, takže ta zločinnost je opravdu otázka přežití a vlastně násilí je také faktor přežití. A v těch zemích, kde je válka, tak vlastně násilí má určitou adaptativní hodnotu, protože ten kluk, který není schopen se vlastně adaptovat té válce, tak ho budou všichni jim budou pohrdat. Máte nějaké otázky, které by snad byly veselější? Já vám děkuji za odpovědi a měla bych také předat slovo publiku. Est-ce qu'il y aura des questions du public? Là, il y en a beaucoup. Pokud se nemluví do mikrofonu, nemůžeme tlumočit, bohužel. Vy jste hovořili o obrázku, o dětíti, které kreslí. Bohužel my vůbec neslyšíme, to je mikrofon ze sálu. Je nám líto. Jestli jsem dobře pochopil vaši otázku, tak tady jde mateřská dovolená, tu si přejí ženy, ale za podmínky, že se jim zachová jejich zaměstnání. Ne. Matka vlastně odchází do práce, když tomu dítěti má 3 měsíce. A to je poměrně raný věk. Může tenhle ten člověk kreslit? Ne, když jsou mu 3 měsíce, tak nekreslí. Možná ta otázka byla spíše takhle, jak může tedy... Ne. Já jsem špatně slyšel asi tu vaši otázku. Ne, pochopitelně, když je někomu 3 měsíce, tak nemůže kreslit, ale musí mít nějakou náhradu za tu matku. Buď je tady matka, anebo je ta tam náhrada za tu matku. To znamená, že potřebujeme i ty profese, které se umí starat o ty malé děti. A ve Francii s Blankérem, ministrem školství, jsme o tom hovořili a jde o to, aby se zvýšil počet právě profesí, které lidí, kteří pečují o malé děti, protože dítě se musí naučit jako milovat svou matku, ale musí se naučit, jak si taky milovat jiné ty obrazy, než je jenom matka. Ten otec by měl být vlastně blízký k té matce, ale má být jiný, než je matka. A pokud oba pracují, tak tady musí být náhrada za matku. Jsou to ty pracovnice, které pracují v jeslích nebo v mateřských školách, učitelky, vychovatelky a mnoho žen vlastně tyto profese zajímají. A já jsem vytvořil vlastně 3 takové instituce pro malé děti, kde vlastně poskytuje vzdělávání ženám, které tu se touto profesí zabývají. A já jsem to udělal vždycky v sobotu a v neděli tyto kurzy pro to, aby v týdnu mohly pracovat. A na univerzitě jsem dělal vlastně to též, aby se vlastně tyto ženy naučily tu teorii toho pouta, aby se o tom něco dozvěděli, protože... V té teorii toho pouta je vlastně celá řada různých věd. Neurologie, biologie, afektivita, psychologie, kresba a hudba. Takže toto všechno patří dohromady a pokud chceme udělat nějakou vědeckou kariéru, což je tedy pozitivní, tak si vlastně zvolíme jeden bod, který je přesný, a v podstatě můžeme potom jaksi udělat různé publikace, které zlepší naši kariéru a dostaneme novou cenu. Ale když jsou to lidi, kteří pracují v praxi, tak ty musí dokázat vytvořit mikroprostředí
citové a musí tam být celá řada různých pout. A to je poměrně těžké, aby se to v té kultuře nějak prosadilo. Bülby, což byl můj učitel, který vytvořil tuhletu teorii pouta, v roce 50 předal jednu zprávu Mezinárodní zdravotní organizaci, ve které říkal, že systém, který je nejvíce ochraňuje dítě, je rodinný systém, kde je několik nebo mnohočetná pouta. Takže je to nutně matka, nepak je to otec, nebo ta druhá postava, třeba babička, aby se dítě naučilo mít rádo a aby měla různá pouta a aby tady byla náhrada i za matku, pokud ta matka je absentuje. A to jsou všechno profese, které se starají o děti v raném věku. A my jsme vlastně ve Francii v určitém zpoždění, pokud se týká rozvoje těchto profesí. A v Africe nebo v Japonsku, tak tohle to vlastně mikroprostředí citové s mnoha pouty, to už je něco, co existuje. Pokud matka pracuje, protože matky v Africe velice rychle začnou pracovat po porodu, protože tam rozhodně neexistuje žádná mateřská dovolená nebo nějaká rodičovská dovolená, ale je tady nějaká skupina. Takže když matka pracuje, tak je tady někdo, kdo slouží jako náhrada za tou matku. A tak má to dítě zase to svoje senzorické citové mikroprostředí. A to je vlastně něco, co věda popisuje jako nejvíce ochraňující prvek pro rozvoj dítěte. My jsme hodnotili vlastně to mikroprostředí citové, které je možná nejúčinnější, je to 6 až 8 lidí, tak 8 lidí. To znamená, že ty profese péče o děti v raném věku, tak to je součást právě tohoto mikroprostředí citového. Dobrý večer, pane Cedulníku. Ta otázka je od Elik, která je tedy umělec z Turecka, a chtěl bych se vás zeptat, jakým způsobem vy vidíte otázku neuroplasticity právě v tom ve srovnání nebo v tváří tvář traumatu. Nebo v konfrontaci s traumatem. Já vám děkuji za vaši otázku, protože k traumatu dochází často. I když je to mírová země, tak k traumatům dochází, a když je to země, která je ve válce, tak ještě více. A ta plasticita mozku v raném věku je velice důležité, protože dítě se velice rychle traumatizuje. Pokud matka je nešťastná, dítě je nešťastné. Pokud matka zemře, nebo pokud jí vlastně je otec vůči ní násilný, tak také to dítě je nešťastné. A to dítě se poměrně rychle traumatizuje, ale může u něho velice rychle se probudit ten celý proces rezilience. Protože ve chvíli, kdy matka se ocitne zase v bezpečí, tak za 24 hodin nebo ve 48 hodin dochází k rekonstrukci neuronů u toho dítěte. Stanislas Duan fotografoval vlastně tuto obnovu rozvoje a ukázali jsme, nebo bylo dokázáno, že v té biologické rovině za 24 hodin nebo v té 48 hodin ta biologická sekrece je zase normální, protože pokud je tam ta nějaká trauma, tak je tam mnoho moc kortizolu a mnoho toxických látek, ale ve chvíli, kdy ta matka se zase cítí v bezpečí, tak se to změní. A je to v raném věku, když 2, 3 roky, 5 let. Potom tady je to velice rychlý proces a velice intenzivní proces, ale pak se to uklidní. Já si myslím, že jaksi u mě už to není takový rychlý aktivní proces. Je jednoduché vlastně nějakým způsobem napravit to dítě. Pokud se o to nepokusíme, tak je to v podstatě zločin, to, co udělal Ceausescu, protože dítě, které utrpělo trauma, my víme, co musíme udělat, musíme mu dodat právě toto citové mikroprostředí od 6 do 8 lidí, matka, náhrada za matku, otec a tak dále, a profese, které se starají. Dobrý večer.
Já bych si dovolila vám položit tři otázky. Já jsem učitelka a už učím dějiny židů. A vlastně dějiny židů jsou plné příkladů rezilience. A moje otázka je tedy tato, jestli tato schopnost rezilience se zakládá na nějakém genetickém kapitálu, nebo jsou tady nějaké jiné faktory? To je moje první otázka. Chcete? Já musím odpovědět i hned, protože já bych zapomněl a vaše otázka je velice stimulující. Děkuji. Ten genetický faktor existuje, když muž a žena mají sexuální vztah, tak statisticky vychází, že nakonec bude těhotná žena, takže je tady nějaký anatomický determinismus, ale když tedy dohromady tedy stvoří toto dítě, splodí, tak je to lidské dítě, které přijde na svět. Těžko to bývá hroch. Takže to znamená, že tady genetický determinismus existuje, ale současná neurobiologie ukazuje, že již od prvních vlastně těch fúzí buněk ve chvíli, kdy dojde k oplodnění, tak celé prostředí začne vlastně strukturovat rozvoj toho dítěte. Takže ta stará úvaha v tom, jestli je něco vrozeného nebo něco získaného, to vychází z křesťanského dualismu, to vychází od Descartes, už nečtěte Descartes. A teď máme vlastně takovou spíše tendenci, abychom uvažovali v termínu ekosystematickém, když je něco opravdu genotické, většina dětí, které přichází na svět, mají jistě ten genetický kód a mají určitou, ale neznamená to, že oni se začnou vyvíjet stejně, ale ten tlak toho prostředí, a to začíná už v děloze, někteří vlastně se budou rozvíjet tak, že získají důvěru a ta komise těch prvních tisíce dnů jsme udokázali, že dítě, které žije v tom mikroprostředí, které poskytuje bezpečí, tak má velkou vlastně zásobu slov. Ale to dítě, které je vlastně ochuzeno o toto, tak umí jenom 200 slov ve chvíli, kdy jde do školky, do mateřské školy. A teď uhádněte, kdo bude dobrý žák, protože ta sociální nerovnost, která existovala už dříve, je ještě vlastně zvýšena, protože ten biologický rozvoj se podílí také na tom sociálním determinismu. Organizace společnosti umožní nějaký lepší biologický rozvoj anebo nějaké lepší podmínky, nebo to může znamenat i překážky. Druhá otázka se v podstatě blíží tomu váš kolega Joe Dispenza, americký neurolog. Říká, že můžeme změnit prací vnitřních emocí náš genetický základ. Takže já bych ráda chtěla vědět, co si o tom myslíte. Ano, to se dělá, pravidelně k tomu dochází. Právě to vrozené a získané, to je nesmysl, protože vychází to z křesťanského dualismu. My jsme se naučili takhle přemýšlet a byli jsme trénováni v tom, abychom takhle mysleli, přemýšleli, nicméně je to vědecky nesmysl. Teď tu dokážeme díky zobrazovacím technikám, dokážeme vlastně zobrazovat lidské tělo, lidský mozek a víme, že tam asi 28 tisíc nějakých genů, to je stejně jako u žížaly. Žížala by se naštvala, mysleli si, že asi mají stejně tolik genů, jako mají lidé. Žížaly by se asi naštvaly, když tohle říkám, ale je to tak. Takže to DNA v
podstatě dokazuje, že když je žena ve stresu, tak se tam objevují takové černé tečky, černé skvrny. V podstatě někdo z mého týmu to ukázal, jestli jsou tady lékaři, říká se tomu radikály, metylové radikály, a tohle se v podstatě ukazuje jako takové černé skvrnky v DNA při tom zobrazení. Takže skutečně to vrozené a získané, to je nesmysl. Jakmile matka se cítí v bezpečí, jakmile ty stresory pominou, tak se tady tyhle ty černé skvrny v té zobrazovací metodě prostě také zmizí za 24 až 48 hodin. Takže ten genetický determinismus není tak důležitý. Samozřejmě existují určité genetické nemoci, existuje to, ale je to skutečně minoritní, menšinové. A ve velké většině případů ten determinismus je spíš afektivní, sociokulturní a tak dále. A v podstatě dochází tady ke změnám morfologie. My víme, že třeba opuštěné děti, protože nepoznali tu matku, takovou tu bezpečnou vlastně figuru, tím pádem tolik u nich není stimulovaný růstový hormon, takže oni ani tak se rychle nevyvíjí, nerostou jako děti, které vyrůstají v rodině, kde je tedy matka a otec. Takže vidíte, že tohle všechno, to společenské, funguje, ovlivňuje to i tu biologii. Takže to dítě prostě bude menší a ještě ve větší míře je to platné pro sexuální hormony. To v podstatě skutečně velice silně závisí na prostředí a tady je velmi takový nedávný jev. Vypadá to, že mladí kolegové, já teda o tomhle nic nevím, ale mladí kolegové říkají, že 20% současných adolescentů vlastně neví, ke kterému pohlaví náleží. Já už jsem se šel do důchodu před takovými 30 lety. Já už jsem takový dinosaurus mezi psychiatry. Před 22 lety jsem šel do důchodu a tehdy takovéhle věci vůbec neexistovaly. A v podstatě už taková nová generace, 20% adolescentů neví, jestli jsou kluci nebo holky. Možná samozřejmě, že to závisí s hormony, modifikacemi, interakcemi mezi dětmi. A všechno tohle vede k tomu, že ten rozvoj dětí je takový, že prostě v pubertě oni nevědí, k jakému pohlaví patří. Děkuji. A ta poslední otázka. Já se omlouvám, ale my už asi nemáme čas na tu třetí otázku. V každém případě vám chci připomenout, že si můžete koupit knihy Borise Cyrulníka tady v knihovně, v knihkupectví, jak v češtině, tak ve francouzštině. A řekněte, prosím vás, někomu, aby přeložil tu moji poslední knihu ve Francii, jak ekologie strukturuje náš rozvoj. Tahle moje poslední kniha ještě do češtiny nebyla přeložena, tak prosím vás, o to někoho požádejte. Je vais vous poser une question en tchèque, je vous demanderai bien de vouloir la traduire. Ce que j'aimerais bien savoir, c'est les familles biologiques et les familles nous avions un professeur, donc Matěj Čech, qui a fait beaucoup de recherches entre les parents biologiques psychologique. Donc vous parlez souvent de la mère en tant que de la mère biologique, une prédéterminante biologique. Odpovídám ano, říká pan Cyrulník. Les parents
rodiče, tedy psychologičtí a biologičtí, rozdíl mezi biologickým a psychologickým rodičovstvím, to znamená, když dochází k adopcím. Ano, už tomu rozumím, říká pan Cyrulník. Skutečně, když jsou děti adoptovány rodinami, kde existuje stabilní prostředí, bezpečné prostředí, tak konstatujeme, že ty děti rostou v podstatě, se vyvíjejí stejně jako děti v těch biologických rodinách. A ty samozřejmě ty adoptované děti potom přejímají, ovšem ty modely těch psychologických rodičů, těch, kteří je tedy adoptovali. To znamená, že ono to asi nebude nikoho překvapit, ale samozřejmě ten biologický determinismus je menší, je nižší než ten determinismus v té rodině. V podstatě ono se to zastaví v té úrovni toho oplodnění. A potom ten mozek je utvářen prostředím. Ale máme možnost to prostředí ovlivňovat a to potom zase ovlivňuje ten dětský mozek. Takže je tady určitá svoboda a tím pádem i zodpovědnost, protože my můžeme měnit to prostředí, které nás potom utváří. Děkuji, děkuji moc krát. Máme ještě další debatu, která bude začínat teď, takže bohužel už musíme v této chvíli končit. Merci beaucoup de vos questions et restez avec nous pour le débat prochain. Bonsoir, mesdames et messieurs, je voudrais vraiment remercier de la part de... Já chci skutečně poděkovat jménem DOXu a festivalu Kreativita ve vzdělávání. Chci poděkovat panu Cyrulníkovi za jeho masterclass. Velice zajímavá diskuse a jsme velice rádi, že tady ta přednáška, ta masterclass byla také v našem doprovodném programu k naší výstavě, která se jmenuje Krásné vyhlídky, nadějné vyhlídky, a já vás zvu jménem DOXu, abyste se na tu výstavu přišli podívat. Bude trvat až do, myslím, dubna. Takže vás skutečně srdečně zvu, abyste se na tu výstavu přišli podívat. A jestli s námi můžete ještě zůstat, budeme tady mít debatu, jistě velice zajímavou, o tom takzvaném well-being dětí v té velice turbulentní době. A pan Cyrulník zůstane s námi a na konci vlastně shrne tuto debatu, která začne zhruba za 5 minut. Takže děkujeme a pěkný večer všem.
Dobrý večer. Já vás vítám tady v druhé části dnešního, myslím, inspirativního nabitého programu v rámci Festivalu umění a kreativity jeho druhého ročníku. Tato debata, která naváže na inspirativní přednášku pana profesora Cyrulníka, se věnuje tématu, které doufejme bude tématem veřejných diskuzí, ale i odborných diskuzí v následujících měsících a letech, protože jsou samozřejmě probíhají snahy o proměnu vzdělávacího systému v České republice. Je zpracována a už i jaksi v povědomí odborné veřejnosti strategie vzdělávání 2030+. Tato strategie souvisí také s tím hlavním tématem, které dneska budeme probírat, a well-being dětí zmiňuje. A zároveň probíhají revize rámcových vzdělávacích programů, které se dotknou kvality vzdělávání. Ale samozřejmě téma well-beingu dětí není pouze tématem, které souvisí a je vázáno na školu a na učení, ačkoliv zjistíme, že tam ta vazba je velmi úzká a důležitá, ale je vázáno vůbec na prostředí školy, na prostředí rodiny, vlastně na všechny souvislosti, které se dotýkají života mladých lidí a dětí. Já bych rád přivítal hosty dnešní debaty tohoto kulatého stolu, hostky, mohli použít tento termín. Bohužel musím omluvit dva z našich hostů, kteří z důvodu dopravních a z důvodu zdravotních se nedostaví. Jednou z nich je Klára Laurenčíková, která zastupuje Českou odbornou společnost pro inkluzivní vzdělávání, ale naštěstí tady máme druhého hosta, který Kláru zastoupí. A bohužel nedorazí také zástupce mladší generace, zástupce České středoškolské unie Ondřej Nováček, a to z důvodu dopravního kolapsu, který já jsem zažil také na vlastní kůži, takže dnešní den nám počasí nepřeje. Nicméně myslím si, že zastoupení hostů je skvělé a dostačující pro to, aby jsme se tématu věnovali. Nejprve představím tedy našeho prvního hosta, který sedí po mé levici, Lenka Felcmanová z České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání. Dobrý večer. Dobrý večer. Dále bych tady přivítal Lauru Henderson z Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy. Děkuji, dobrý večer. Tak, mikrofon snad funguje. A v poslední, neposlední řadě konceptuální umělkyni paní Evu Koťátkovou. Dobrý večer. Já začnu hned otázkou, která se nabízí, protože jedna ze studií, o které bude ještě řeč, studie platformy partnerství ve vzdělávání 2030+, zmiňuje, že, a zmiňuje to také Česká školní inspekce, že termín well-being stále není v českém prostředí a v české veřejné diskuzi, ani v diskuzi učitelů na školách mezi řediteli, učiteli, zástupci odborné veřejnosti příliš rozšířený. Byl tady nějaký pokus termín well-being přeložit do českého jazyka, do českého prostředí, tak, aby se rozšířil snadněji? Tak v iniciativě Partnerství pro vzdělávání 2030+ jsme o tom vedli poměrně bouřlivou debatu. Bohužel veškeré dosavadní pokusy o překlad tohoto pojmu ztroskotaly na tom, že vlastně úplně nevystihovaly jeho podstatu. Asi nejčastější pojem, který je využíván, je pojem pohoda, ale ten v českém prostředí vlastně není úplně výstižný, protože well-being vlastně zahrnuje naplňování všech základních lidských potřeb a také rozvoj dovedností o svůj well-being v životě pečovat souvisí právě i s rozvojem rezilience, schopnosti vlastně zvládat zdravým způsobem stres a náročné situace, a to s tím pojmem pohoda úplně nejde dohromady. Takže bavili jsme se o tom poměrně intenzivně, nakonec jsme se rozhodli ten pojem nepřekládat, ale vykládat. To si myslím, že se poměrně daří, že ten pojem čím dál tím víc se dostává do veřejného prostoru, ale samozřejmě stále ještě není tím mainstreamem diskuzí o úrovni a kvalitě vzdělávání a vlastně situaci a podmínek dětí obecně.
Jak bychom mohli, nebo co všechno wellbeing zahrnuje? Je to komplexní oblast, to už bylo řečeno. My se tady budeme bavit o také o souvisejících tématech, nebo naznačíme související témata, jako je wellbeing učitelů, protože z průzkumu vyplývá, že 50%, pokud si to číslo pamatuju správně, 50% učitelů je ohroženo vyhořením, syndromem vyhoření a vlastně ty podmínky nejsou dobré ani pro učitele a to samozřejmě potom v důsledku ovlivňuje i well-being dětí a žáků v těch školách. Takže co všechno, na jakých principech všech stojí, protože má to nějakých jakoby pět oblastí, kterých se well-being dotýká, jestli to můžeme nějak krátce představit. Tak vlastně my ten well-being, ten pojem definujeme jako stav, ve kterém můžeme plně rozvíjet svůj fyzický, emocionální, sociální a kognitivní potenciál a vést vlastně v tom společenství, které nás obklopuje, plnohodnotný a naplňující život. To znamená, vlastně je to o naplnění našich základních lidských potřeb a také o tom, že vlastně si rozvíjíme v životě určité dovednosti, které nám umožňují to, abychom o svůj well-being, o svoje fyzické, duševní zdraví, o svůj rozvoj pečovali, o své učení, protože vlastně my jsme velmi rádi, že i třeba OECD a další vlastně světové organizace nestaví well-being proti vlastně kognitivním schopnostem, ale v podstatě je to o tom, že je to celý komplex vlastně dohromady, tak jako člověk nemá oddělené emoce a kognici, tak vlastně i ten well-being má tu složku kognitivní a ve škole je to hodně o tom vlastně vytvářet takové prostředí, které umožňuje žákům učit se naplno, učit se s chutí, být motivovaní a zároveň, aby si žáci také rozvíjeli dovednosti pro to dobře se učit, přicházet na ty strategie, které jsou pro ně efektivní a jednoznačně my víme, že pakliže je well-being dětí ve školách naplňován, tak to má pozitivní dopad i na jejich vzdělávací výsledky. Takže když bych to řekla jednoduše, chceme-li dobré známky dětí, tak musíme spečovat o jejich well-being ve školním prostředí. To je, myslím, hezky a stručně vysvětleno a řečeno. Vy v rámci té průběžné studie, kterou jste vlastně vydali jako partnerství ve vzdělávání 2030 jako platforma, zmiňujete taky zajímavou definici nebo návrh, nebo spíš bych řekl motto, které vlastně může jaksi well-being vysvětlovat lidem, kteří vlastně o tom vůbec nic neví. A je to takové spíš zvolání, že well-being je, když se ráno těším, tři tečky, že je to vlastně o tom přepolování vůbec jako motivace, ať už tedy dětí, tak i těch učitelů potom samozřejmě, když se netěší učitel do školy a bere to jako povinnost, prostě je na hraně vyhoření a depresí prostě ze své práce, tak je to samozřejmě problém a potom to působí na ty děti. Co jste vlastně zjistili, když jste dělali ten průzkum, samozřejmě ten projekt nebo ten výzkum jako není v závěrečné fázi, ale vydali jste nějakou průběžnou zprávu, která pracuje s nějakými zjištěními, jak jsme na tom u dětí v současnosti, jak jsme na tom ve školách a případně i mimo školy. Tak nás to hodně zajímá, vlastně některé studie jsme si dělali sami a jinde čerpáme vlastně od autorů dalších studií. U těch dětí to určitě není potěšující, my vlastně hodně teď intenzivně komunikujeme i vlastně se státními institucemi, ministerstvem školství, ministerstvem zdravotnictví. Vlastně ukazuje se, že vlastně v té celkové populaci trojnásobně stoupla depresivita, úzkostnost a bohužel tedy i suicidální tendence, kdy v posledních měsících vlastně vidíme zvýšený počet sebevražd dětí a mladých lidí, což nás velmi trápí. Takže vlastně vnímáme to jako důsledek právě zejména toho strašně dlouhého lockdownu, který v České republice byl opravdu v porovnání s jinými evropskými zeměmi vlastně nejdelší. A vlastně zasahuje to právě ty žáky na středních školách, kdy vlastně to je asi v současné době nejzranitelnější skupina. Jinak, když se vezmeme třeba studie PISA nebo TIMSS, což jsou ty mezinárodní šetření, která se zabývají vzděláváním a mají také komponentu, která sleduje well-being žáků, tak vlastně už před pandemií můžeme říct, že vlastně čeští žáci už na prvním stupni se do školy těší nejméně ze všech zemí OECD. To znamená, už ten stav před tou pandemií nebyl úplně dobrý, hodně dětí pociťuje úzkost ve škole v souvislosti se známkováním, testováním. Učitelé, jak se říkal, jsou také ohroženi na svém
duševním zdraví, je to vlastně každý pátý pedagog, byl ohrožen syndromem vyhoření před pandemí. A vlastně my vnímáme obrovský dopad na well-being a duševní zdraví pedagogů právě v souvislosti s distanční výukou, přechodem potom na tu prezenční a tou neustálou nejistotou. Takže z těch profesí, které byly sledovány, tak učitelé vlastně tím byli nejvíce zasaženi, obzvlášť ženy, které vlastně byly ve věku, kdy sami vlastně ještě měli děti školou povinné. To znamená, museli učit svoje vlastní děti nebo pomáhat svým vlastním dětem v té distanční výuce a současně vyučovali tedy distančně svoje žáky ve škole. Ono, ta čísla jsou jako ve velkém nepoměru, jako chlapci, dívky, muži, ženy, vlastně i v dalších ukazatelích, že jedny z těch čísel, které si pamatuju vlastně z té studie, nebo ke kterým se vracím, je, že vlastně stres vyvolávaný jako známkováním, zkoušením, že se daleko víc promítá u dívek. Je to jako fenomen, který asi se dá pozorovat vlastně ve všech těch ukazatelích. Je to tak, že vlastně ano, dívky pociťují, vlastně je tam jedna položka, která se vlastně mapuje, nebo děti vlastně odpovídají na otázku, cítím vlastně úzkost před testem, přestože jsem se na něj dobře připravila, tak tam u těch dívek je to vlastně nadpoloviční část, která tedy deklarovala, že ano. Je to vlastně o té úzkosti vlastně z toho vlastně uspět. Vlastně, myslím si, že u těch dívek je toto, nevím, jestli to je kulturně dáno, pořád ještě takové citelnější, že vlastně jim hodně záleží na tom, aby vlastně prokázali, že jsou dobré, udělali radost rodičům, paní učitelce, takže asi s tím je to spojeno, že na ně to doléhá více, oni vlastně v tomto ohledu jsou takové, jako v těch datech se to ukazuje, máte pravdu, ano. Poslední otázka, než dáme prostor Lauře. Jak vlastně partnerství ve vzdělávání 2030+, jaké si klade cíle? Co by vlastně, kromě toho, že tu situaci popíšete, prozkoumáte, řeknete třeba návrh řešení, jaké jsou třeba další cíle, dlouhodobější cíle? Chcete, předpokládám, situaci ve vzdělávání a vůbec v podmínkách dětí a jejich možnostech, jejich jako příležitostech k učení změnit? Co teda bude následovat ideálně, až vlastně projekt skončí? Tak my vlastně bychom rádi přispěli k naplnění strategie vzdělávací politiky České republiky do roku 2030+, tím, že vlastně teď v té první fázi jsme navrhli určitá systémová opatření, která vlastně by měla být ve školách realizována. Zároveň vlastně vytváříme metodické materiály pro pedagogy, připravujeme vzdělávání, tak aby vlastně realizace těch opatření ve školách byla pro něco nejsnadnější. Snažíme se vlastně vysvětlovat, že to není čas ztracený, když pečujeme o well-being žáků, a naopak, že je to čas získaný pro učení. Komunikujeme s ministerstvem školství, máme velikou radost, že vlastně v podstatě členem pracovní skupiny, která se well-beingem v partnerství zabývá, jsou zástupci jak ministerstva školství, tak České školní inspekce v roli konzultačních partnerů, a snažíme se ta opatření, která navrhujeme, přenášet právě na půdu ministerstva, a vlastně v synergii, můžu říct, teď vlastně se snažíme určitá opatření skutečně dostat do praxe škol, takže věříme, jedním teďka významným cílem naším je více vlastně promítnout podporu well-beingu do rámcových vzdělávacích programů, aby skutečně vlastně ten rozvoj dovedností pro well-being byl součástí těch očekávaných výsledků učení, aby děti měly příležitost k tomu rozvíjet svoje sociální a emoční dovednosti, učili se vlastně kooperaci, učili se právě zvládat stres zdravým způsobem, protože co jsme tady také zaznamenali, obrovský nárůst vlastně těch nezdravých způsobů seberegulace, vlastně zvládání stresu, kdy děti se sebe poškozují, vlastně uchylují se k závislostnímu sledování internetu, hraní, veliké problémy jsou s poruchami příjmu potravy i u dětí, které vlastně do pandemie žádné takové potíže neměly. Takže vlastně to téma seberegulace je v českém školství nové, vlastně to, jakým způsobem vlastně zvládat stres, jak na něj reagovat způsobem, který je zdravý. Tady musím podtrhnout, že pohyb a hudba vlastně jsou velmi důležitými regulačními faktory. Bohužel vlastně to bylo přesně to, co dětem bylo zapovězeno. Nesměli ve školách zpívat. Vlastně tělocvik byl vlastně potlačen,
volnočasové vlastně fyzické aktivity byly znemožněny. Myslím si, že bohužel teď, opravdu až teď vlastně vidíme ten dopad a bohužel vidíme ho v tom nejhorším slova smyslu, kdy skutečně tedy ta čísla té dětské sebevraženosti v těch posledních měsících jsou opravdu alarmující. Já se nebudu vracet tedy k tomu tristnímu jako konci, k tomu závěru, no pak se vrátím k tomu, co nás může vyvést možná z té slepé uličky, a to je role umění, role kreativity, protože k tomu se dostaneme s oběma našimi dalšími hosty. Laura Henderson tedy působí sice na Centru pro otázky životního prostředí, nicméně je aktivní také v platformě Uměním, která se věnuje kreativnímu vzdělávání. Platforma Uměním je také spolupořadatelem Festivalu umění a kreativity, kde probíhá tato diskuze. Jak může, Lauro, kreativní vzdělávání pomáhat well-beingu? Jaké můžou mít podobu tady tyto způsoby kreativního projevování u dětí a jak to může prospět well-beingu dětí? No, tak mezi kreativní vzdělávání a well-being je velmi jako silný souvislost. A asi jako nejdřív ráda bych odkázala na definice nebo popis kreativního vzdělávání, který jsme tvořili v rámci pracovní skupinu pro platformu umění, který pokazuje na mnoho aspektů well-beingu. A asi nejzásadnější věc je ta komplexita, ten připojený kognitivní, emoční, spirituální, duchovní, fyzický a sociální stránky. A myslím, že ta kreativita sam o sobě, to je ta definice kreativity, je připojený ty dva mozkové hemisféry, ale kreativní vzdělávání taky nabízí hodně jako fyzický a hodně jako společenský, sociální projev nebo proces. Ale dál ta kreativní vzdělávání nabízí tolik věcí. Jako vytváří podmínky pro větší autonomie žáků než normální jako běžný třída. A vytváří takový bezpečný, nebo může vytvářet hodně bezpečný a nekompetitivní prostředí. A částečně kvůli tomu, ale taky kvůli tý společenský aspekt zlepšuje klima ve třídě a ve škole všeobecně. Hodně podpoří radost z učení, motivace učit se. Je to krásný vidět v tý projekty, který pozorujeme, ten obrovitanský chuť dotáhnout věcí a je, jako dělat víc než podle plánu, jako to je fakt takový drive, je to krásný. Hodně důležitý je to, že nastaví rovné příležitosti a zapojení žáků. Že kreativní učení nebo vzdělávání si odsvědčilo zejména při angažování a zapojení žáků, kteří ztratili motivace k učení a kterým jako hrozí vyloučení ze školy. A to máme jako podložený výzkum nejenom ze zahraničí, z Anglie, ale taky ve český prostředí. A hodně jako důležitý je to, že žáci mohou zkoumat a vyjadřovat svou originalitu a autenticitu. Normálně ve škole nemají tolik příležitostí jenom reflektovat, zkoumat, co jsem zač, čím jsem. A hodně jako souvisí s tou, jak jsme jako mluvili, nebo přednáška, řečník mluvil o tí strachy z budoucnost. Ta kreativní vzdělávání posiluje participace a hlas dítěti. Jako nejenom, jako, že každý dítě má potenciál
rozvíjet svůj umělecký hlas, ale taky vysmysl, že všechno to splošťuje, jako snižuje, jako snižuje nebo no, it's like flattened, splošťuje hierarchie ve třídě. A nabízí jiné možnosti pro jako partnerství mezi učitel, umělec a žák. A to nabízí učitel samozřejmě jako jiný pohled na ty děti ve třídě. A jako vytvoří prostor jako pro žáky, aby mohli jako rozvíjet a vyjadřovat své názory, představy nejenom o projektu, který zrovna řeší, ale o vzdělávací proces vůbec. Rozvíje své jako agency, to je taky slovo, které neumím přeložit, jako přesvědčením o vlastním vlivu. A to teď potřebujeme akutní. Pěstovat ten náděj a přesvědčení o vlastním vlivu, když máme jako polovina středoškoláků, který mají obavy z budoucnost, nebo podle výzkumu jen čtvrtina žáků věří, že společenské problémy můžou ovlivnit vlastní aktivitou. Tak, To je asi hezky popsáno vlastně, jakým způsobem kreativní vzdělávání, kreativní učení může pomoci rozvoji wellbeingu. Asi to není to hlavní a jediný spásný faktor, který tomu jako pomůže, nicméně je to silný zdroj té proměny, která může nastat. Já teď poprosím Evu Koťátkovou, jestli by mohla třeba uvést nějaký příklad, pokud by to bylo možné, ze své praxe umělecké, protože, jak jsem se dočetl a dozvěděl, tak ráda a aktivně a často zapojuje děti do svých projektů konceptuálních nebo i jako do výsledku své umělecké práce. Tak je tam nějaký takový hezky popsatelný příklad, ilustrace toho, že skutečně to, o čem mluvila Laura vlastně jako teoreticky řekněme, tak že skutečně ten dopad má, že to umění skutečně může zažehnout nějakou jiskru, motivovat je k něčemu nebo pomoci těm dětem odbočit z toho útesu úzkosti, sebevražedných tendencí, ztráty smyslu jako existence nebo schopnosti něco změnit? Tak asi teď úplně ta poslední věta, kterou jste zmiňovala, tak to by si možná netroufla tvrdit, že umění má až takovouhle moc. To by bylo asi velmi, velmi troufalý, ale teď jsem trošku na vážkách, jestli mluvit vyloženě za sebe, za vlastní práci jako výtvarné umělkyně, anebo za členku týmu Futuropolis, což je takový vzdělávací projekt, který se snaží vnášet vlastně do českého prostředí kritickou pedagogiku, takže asi budu skákat mezi oběma. To určitě není problém. Snad to bude přehledný. V té mojí práci, v té mojí umělecké práci se vlastně čím dál tím víc pokouším, když jsem pozvaná na nějakou výstavu, tak vlastně stejně tak jako vyvíjím nějakou výstavu v prostoru, nebo jak formálně, tak obsahově, tak vlastně spolupracovat s edukačním týmem té výstavní instituce, která, myslím, že u nás to není ještě prvek, který by vlastně byl dáván nějaký velký důraz v institucích, ale v zahraničí to jsou vlastně týmy, které budují neuvěřitelně smysluplné a důležité programy v rámci jak uměleckých, tak vzdělávacích institucí. A právě vlastně skrze tyhle edukační týmy se vlastně dostávám ke spolupracím s různými skupinami lidí, včetně teda dětí, které se snažím vlastně přizývat ke spolupráci na různých projektech, a to tak, že se potom vlastně stávají někdy vlastně nějakými aktéry, kteří vlastně pomáhají něco vytvářet, někdy se stávají vyloženě spolupracovníky nebo spolupracovnicemi, které tam jsou potom zmíněné, kteří nejsou vlastně jenom anonymními lidmi, kteří se tam objeví v nějakém stavu toho procesu. V rámci toho projektu Futuropolis, tak tam je vlastně pro nás důležité kombinovat kritické myšlení s
se systémovým myšlením, myšlením o budoucnostech a zároveň vnášet vlastně do vzdělávacího prostředí jednak práci s emocemi, teda tady už bylo zmíněno, a zároveň imaginaci jako vlastně takový nejenom kreativní a snivý, ale taky vlastně kritický nástroj, který nám pomáhá představit si to, co vlastně si možná neumíme představit, to znamená rozšiřovat naše hranice imaginace a v tom vlastně to umění asi výrazně pomáhá. Takže v rámci projektu Futuropolis jsem vlastně, mám to štěstí, že jsem vlastně navázaná na skupinu výtvarkářů, učitelů nebo pedagogů, pedagožek výtvarné výchovy, se kterými se snažíme zkoumat, jakým způsobem právě propojovat kritická pedagogika a kreativní vzdělávání, což je fascinující, včetně teda zapojování smyslů. To znamená, teď už mluvím dlouho, omlouvám se, ale vlastně zapojování smyslu v procesu výuky, který se může potom využívat ve všech předmětech, nejenom teda ve výtvarné výchově nebo hudební výchově a tak dále, ale to znamená, že nejenom hlava zůstává, nejenom hlava je plněna informacemi nebo pasivně přijímá informace nebo usíná v procesu výuky, ale vlastně celé tělo je nějakým způsobem testováno, jsou mu dávány různé impulzy a je aktivováno, což může znamenat, že třeba měníme pozici toho, jak buď sedíme nebo využíváme prostor ve třídě, vycházíme ven, vnímáme i vlastně jinak než jenom očima a frontálně a tak dále. To je určitě ten fyzický rozměr je určitě důležitý a je to také jedno z doporučení, které vlastně je adresováno učitelům, aby žáky a studenty teď po návratu z distanční výuky vlastně víc zapojovali jaksi tělesné pohybové aktivity, protože to jim může pomoci trošku jako zbavit si té úzkosti toho stresu, na který byli zvyklí, zažívali ho i v průběhu distanční výuky, ale jiný stres, a teď vlastně najednou jsou zase v prostředí, které dva roky nebo v české školy byly zavřené skoro rok vlastně nejdéle v Evropě, tak kdy oni jsou vystavováni zase novým stresům, novým zážitkům, setkávají se ze spolužáky, kteří jsou stejní, ale jiní, vlastně ty vztahy se nějak přerušily, přetrhaly. Já bych ještě možná se zeptal nebo zmínil jednu z těch aktivit, které se věnujete, je právě Institut úzkosti, i proto jsem se o tom zmiňoval, jakou roli může mít a má umění, umělecké aktivity, umělecké činnost. Můžeme krátce třeba zmínit, co Institut úzkosti dělá a čemu se věnuje? Tak to je platforma, která vznikla v roce 2018, to znamená, je teda ještě poměrně čerstvá, přestože už vlastně za sebou má řadu velmi teda rozdílných aktivit, ale co je vlastně spojuje, je vnímání úzkosti, nejenom vlastně jako, a to je možná trošku jako troufalý tvrzení, ale snažíme se o to vnímání úzkosti, ne vlastně jako nějaké něčeho, co by nás mělo svazovat nebo vlastně nějakým způsobem znehybňovat nebo znemožňovat vlastně nějaký další rozvoj jednání, ale že pokud vlastně své emoce, včetně teda samozřejmě negativních, jako je úzkost, sdílíme a vytváříme vlastně nějaké formáty sdílení, což je vlastně to, o co se tu úzkosti snaží, tak jsme vlastně schopni nahlídnout příčiny i teda důsledky těch úzkostí, ale hledat nějaká možná společná řešení. Takže my, co my vlastně prakticky děláme, je, že máme několik formátů, které různě variujeme. Jedno z nich je veřejné slyšení, což je takový formát, kdy vlastně přizýváme aktéry a aktérky z různých oblastí, z oblasti umění, vědy, aktivismu, a vždycky vlastně máme nějaké sdílené téma, ke kterému se potom vyjadřují, a často vlastně na základě tady toho komponovaného takového jakoby kolážovitého sdílecího večera, v rámci kterého jsou vlastně představeny jak teoretické příspěvky, tak takové krátké přednášky, ale třeba i performativní vstupy nebo básně, tak vlastně na základě toho potom vznikají nějaké další a intenzivnější spolupráce napříč obory, které potom děláme, a zároveň realizujeme i vlastně řadu workshopů pro děti. Děkujeme za představení. Není to tak děsivé jako ten název, nebo tak jako strašidelné jako ten název. Myslím, že to bylo záměr trošku jako provokovat a
tu fantazii ponouknout jako k tomu, co to vlastně znamená Institut úzkosti a co teda dělá. Já se zeptám ještě na jednu věc a potom bych dal prostor divákům tady v sále, případně také připomínám, že diváci nebo ti, kteří nás sledují přes stream Doxu, takže můžou také pokládat otázky nebo případně reagovat na témata, která v rámci diskuze řešíme, kterým se věnujeme, takže určitě budeme rádi, když nám i sledující na streamu dají vědět, pokud nás sledují, pokud je něco zajímá. Moje otázka směřuje k tomu, co nebo k skupině, která také může nějak ovlivňovat well-being dětí, a to jsou rodiče. Já mám pocit, že rodiče mají vliv na děti větší, než třeba si sami myslí. Zároveň je to skupina, která je jako asi zdaleka méně podchytitelná, než když se snažíme o změnu v rámci škol a v rámci vzdělávacího systému, kde jsou nějaké hierarchie a tak dále. Jakou mají roli rodiče v tom, aby pomáhali, zřejmě nebudou ti iniciátoři, ale aby pomáhali ten well-being dětí a prostě to příjemné, přírozené, bezpečné prostředí vytvářet, protože mimochodem jedno ze zjištění té studie Partnerství ve vzdělávání 2030+, je také to, a to dokazuje více studií samozřejmě zaměřených na psychologii dětí, že vzrostlo domácí násilí. Takže jakou roli, a to je otázka pro vás všechny tři, jakou roli mají rodiče v rozvoji podpoře well-beingu a jakou by mohli třeba mít? Co by mohli dělat jako v rámci toho sebeuvědomění zodpovědnosti za jejich vlastní děti? No. Už u pana profesora zaznělo, že zcela zásadní, naprosto kruciální, protože vlastně je to základní mikroprostředí, takže když ty děti vlastně cítí bezpečí, přijetí, naplňování svých základních potřeb v tom rodinném prostředí, tak pak vlastně mohou uspět v těch dalších sociálních prostředích, do kterých se dostávají. Určitě pandemie dopadla na nás, na všechny, vlastně v podstatě je o ní hovořeno jako o kolektivním traumatu a tak je potřeba se k tomu stavět. Byli rodiče, na které dopadla více, protože právě měli více nejistoty spojenou právě s ekonomickou situací, bydlením. Bohužel vlastně ta nejistota byla pro nás, pro všechny. Nikdy jsme nevěděli, kdy to skončí. Ta opatření se velmi chaoticky měnila, měli jsme velmi málo kontroly nad tou situací. To vlastně citlivovalo nás všechny, vlastně náš systém reakce na stres citlivovalo a proto vlastně bohužel tedy došlo k nárůstu násilí v blízkých vztazích v rodinách. I začalo se objevovat i tam, kde třeba před pandemií nebylo. Já myslím, že teď potřebujeme všichni kyslíkovou masku. I ti rodiče zase, když není naplněn well-being rodiče, nemůže vlastně naplňovat well-being svých dětí, takže určitě je důležité to téma zvedat, vlastně přijmout to jako fakt a učit českou společnost dobře o svoje duševní a fyzické zdraví pečovat. Myslím si, že tady máme ještě tedy z totality docela velký dluh, že to téma péče o duševní zdraví bylo docela tabuizované. Teď se nám teda bohužel otvírá v souvislostech, které bychom si úplně nepřáli, ale je to o té edukaci celé společnosti, o tom vlastně, jak pečovat sami o sebe, jak vlastně zvládat ten stres zdravým způsobem, aby nebyl to ten stres toxický. Vlastně stres je zdravý do určité míry. Ten pozitivní stres je mírný, máme situaci pod kontrolou, někdo nám pomůže a netrvá dlouho. Ten toxický stres je silný, nemáme situaci pod kontrolou a trvá dlouho. Takže to je přesně to, co jsme zažívali během pandemie a opravdu myslím si, že to je veliké téma a umění, pohyb, vlastně všecko to v podstatě, co chceme nabízet dětem, musíme nabízet a edukovat i dospělé a pomáhat těm nejzranitelnějším rodinám v tom, aby vlastně tu svoji nelehkou situaci zvládali. Takže opravdu zaměřit pozornost více na ty rodiny, které jsou ohroženější více i těmi dopady pandemie v tom smyslu nějakého základního zajištění, tedy fungování rodiny v tom socioekonomickém smyslu. A dávám prostor dál. Tak, Laura, prosím. A možná budu mluvit teďko z pozice jako arteterapeutka, taky působím jako arteterapeutka a jako matka taky. Podle můj zkušeností se můj práce se mladí lidmi jako terapeutka, asi ty jediný věc, který mi jako vrátí se, je
aby nejenom, aby ti rodiče jako starali se o svůj jako emoce, svůj stres mimo, co nejvíc možná jako mimo domov, mimo ten vztah s dítětem, aby přinesli jako ten stres na ten dítě. Ale možná jako pěstovat víc ten prostředí, kde komunikace je bez nějaký očekávání, to znamená jako být otevřený, jako poslouchat, mít zájem, ale neočekávat, že jako dítě bude sdílit všechno, být úplně v pořádku s tím, jestli dítě nechce sdílit o své emoce a tak dále. Ale myslím, že ten upřímný zájem a zvídavost, jako aha, jak to je být tebou dneska, myslím, že to je obrovitanský podpora. Děkujeme, Evo. Prosím, děkuju za vaši reakci teď, jestli můžeme se vrátit k těm rodičům teda. Určitě. Já si myslím, že rodiče jsou vlastně taková domácí škola, takže vlastně mám za to, že je to vlastně nějaký předstupeň školy, ale zároveň je to paralelní škola, protože se vlastně do ní vracíme potom, co odcházíme teda z oficiální vzdělávací instituce. Tak si vlastně myslím, možná přehnaně řečeno, že by na rodiče měly být vyvíjena vlastně podobná kritéria jako na školu. To znamená, měly by vytvářet bezpečný prostředí, samozřejmě zase v jiné situaci, v jiné konstelaci, kterým vlastně ta domácnost umožňuje, měli by podporovat to dítě, toho jedince v kreativním vývoji a stejně tak v kritickém vývoji. Vlastně si myslím, že pro mě možná ideální rodič je vlastně nějaká kombinace umělce a kritického pedagoga. To znamená někoho, kdo podněcuje svoje dítě, aby vlastně nebylo spokojeno s tím, jak jsou mu ty věci předkládány, ale aby se vlastně dotazovalo po smyslu věcí a pokoušelo se vlastně postupně teda vlastně nějakým způsobem nebýt vlastně nějakým objektem, který je normovaný z různých stran, ale vlastně nějakým aktivním aktérem, nějakým hybatelem, který může postupně vlastně přetvářet svět a společnost. Tak asi tak. A pokud se mám dotknout emocí, tak samozřejmě role rodiče by asi taky měla být otevírat emoce i takové, které jsou nepříjemné a asi nejhorší, co si umím představit, je vlastně kontrolované emoce v domácím prostředí. Tak já teď dávám prostor vám, našim divákům tady v galerii současného umění DOX. Pokud máte jakékoliv reakce, dotazy, prosím, vzneste je, tak ano. Asi budeme potřebovat mikrofon. Co? Pardon? Jo. Tak my poskytneme tady jeden z mikrofonů, stejně nejspíš nebudeme mluvit všichni čtyři přes sebe. Tak dobrý prosím, večer. Dobrý večer. Já velice vítám tuhletu iniciativu, která vlastně vede k jistému, možná v uvozovkách, poličtění české školy. Já už mám dítě odrostlé, zažili jsme základní střední školu, na některé nemáme nejlepší vzpomínky a já se nemohu vyvarovat pocitu, že české školství se vyznačuje obrovskou setrvačností, takže na jedné straně jsou takový ty plaštovky, to znamená školy, opravdu zažili jsme vynikající dvě školy, ale pak jsme zažili i jednu docela strašnou. Konzervativní, který byly naprosto zablokovaný vůči jakékoliv nové myšlence a jenom se tam opakovala taková mantra, české školství bylo vždycky vynikající a není potřeba cokoliv na to měnit. A teď jak chcete tyhle ty pozitivní myšlenky pokrokový dostat do těchto škol a hlavně do hlavy těch učitelů a učitelek, které tohleto neustále opakovaly? Tak já jenom asi, než určitě dám prostor komukoliv, jestli jako chcete odpovědět, Lenko, možná, jenom zmíním mezi tím, že jako už to tady bylo řečeno, že
ty pokrokové myšlenky, vlastně je takový katalog pokrokových myšlenek, je obsažený vlastně už ve strategii vzdělávání 2030+, a bude velmi důležité, jak se podaří ji vlastně prokopírovat, jako dostat do těch konkrétních kroků té změny, ať už revize rámcových vzdělávacích programů nebo navazujících změn. Takže máme to popsáno velmi jasně, přehledně a myslím, že srozumitelně, a teď jenom je to otázka, jak se to podaří tam překlopit. Lenko? A je to o těch postojích samozřejmě, protože můžeme mít ty nejlepší strategie světa, ale když nejsou přijímány a není jim porozuměno. My hodně věříme, že když budeme dobře vysvětlovat a budeme to vysvětlovat tak, co je přínos pro děti, ale i pro ty pedagogy, protože možná teď zase na jednu stranu ta pandemie je hrozbou, ale i příležitostí. Řada pedagogů skutečně zažila, když well-being není. Opravdu hodně jich je vyčerpaných a vlastně přemýšlejí o tom, jak ty věci se dají dělat jinak, jak se dají dělat i pro ně, i pro děti. My máme možná jako partnerství pro vzdělávání 2030+ velkou sílu v tom, že vlastně je to dohromady vlastně takové konzorcium organizací, které vlastně reprezentují poměrně už velkou masu lidí, když to řeknu úplně takhle jednoduše. Je tam Asociace ředitelů základních škol, Učitelská platforma, Asociace výchovných poradců, jsou tam místní akční skupiny. Jsou to vlastně lidé, kteří opravdu jsou v tom terénu a mají velikou chuť pomáhat a jsou těm školám blízko. A když budeme ukazovat příklady dobré praxe, když budeme nabízet podporu, když budeme vysvětlovat, jaký benefit ta opatření mají pro žáky, ale i pro ty učitele, že když více budeme dbát o naplňování těch základních potřeb žáků, oni budou se lépe učit a budou v uvozovkách méně zlobit, nebudou se tolik projevovat náročným chováním, protože to je další fenomén, který už před pandemií nastartoval, že vlastně za posledních 11 let čtyřnásobně stoupl počet dětí, které jsou diagnostikované jako děti se závažnými vývojovými poruchami chování. Takže ty školy vlastně cítí, že nějakým způsobem se nedaří, čím dál tím více vlastně v tom starém systému naplňovat potřeby dětí a že se to nějak manifestuje v tom, jak se ty děti projevují. Tak věříme, že nějaký úspěch mít budeme, neříkám, že to bude za rok, za dva, myslíme si, že těch 10 let je tak ta meta, kdy vlastně tu změnu chceme nějakým způsobem podpořit, ale to úsilí už je prostě opravdu tisíců lidí, kteří vlastně mají přímou vazbu na školy, mohou pomáhat a když se spojíme, tak věřím, že to nebude úplně málo. Asi nepřesvědčíme každou školu, ale vždycky nejlepší je, když ředitel mluví k řediteli, učitel k učiteli a vlastně sdílí, ukazuje, jak ty věci jdou dělat a to máme veliké štěstí, že právě ty praktiky v tom partnerství máme a máme jejich asociace, máme tam učitele na život, prostě teď bych musela jmenovat všechny organizace a omlouvám se všem, které jsem nejmenovala, moc si toho vážíme. Je to takové momentum, které já sama, byť v tom vzdělávání, nebo teda oblasti toho strategického přemýšlení o vzdělávání se pohybuju více než 10 let, tak takovýhle momentum jsem ještě nezažila, tak budeme doufat, že se to povede. Jsem optimista. Já nevím, jestli ještě chce Laura, nebo jestli chcete doplnit, Eva? Tak možná bych jenom nabídla učiteli účast ve nějaký kreativní vzdělávání, protože mluvíme o děti, ale je to hodně taký, podle výzkumu jako vidíme, že to je velký plus pro učitele, jako pomáhá ve prevenci vyhoření. A myslím, že nějaký zážitek, jestli nevíme, jak pracovat s well-being, jestli jako není to cíl, možná jestli zažijeme to, zažijeme nějaký projekt, jakýkoliv nemusí být kreativní vzdělávaný, ale něco, který stělesnuje ten koncept, že možná budu předsvědčený. Já možná se přidám k té mírně optimistické úvaze, kterou zmínila Lenka, že
ten důraz na podporu učitelů v těch změnách, které budou, které nastanou s revizema rámcových vzdělávacích programů a s těma dalšíma opatřeníma. Takže tam je na to kladen důraz, že pokud můžeme věřit tady zástupcům expertního panelu, kteří revize RVP připravují a jsou za něj, budou za něj zodpovědní, takže skutečně opakují, že mají zájem na tom jako vytvořit masivní a jaksi promyšlený systematický systém podpory pedagogů v tom, aby když už se dají na cestu kvalitativní proměny jako učení a vzdělávání a té své praxe, takže budou mít kam se obrátit a budou mít skutečně možnost to provést jaksi kvalifikovaně a dobře a dle rad těch, kteří tomu rozumí. Takže, tak prosím, ano, další otázka. Dobrý den, já jsem strašně ráda, že jste zmínila teď vzhledem k pandemii, že to byla taky příležitost, protože samozřejmě to máte podloženo výzkumy, že to bylo katastrofický rok, ale je vůbec v těch vašich přemýšleních reflektováno to, že to taky byla příležitost pro ty učitele, kteří vykročili ze svých stereotypů, museli přemýšlet jinak a prostě začali myslet jinak. Jednak na straně učitelů a druhak i na straně těch rodin, že vlastně najednou rodiny mohly být daleko víc semknutý, být spolu, i když to asi nebylo vždycky jednoduchý, ale nemuseli dělat složitý věci, šli prostě do lesa a tam dělali normální jednoduchý věci a že to si myslím, že to je to pozitivum a jakkoliv to bylo špatný, tak to je jeden dotaz, jestli se tohle nějak reflektuje taky ve vašem přemýšlení. A druhý dotaz, že trošku mám osypky z toho slova samozřejmě well-being, protože jsou rodiny, které nedělají nic jiného, než se starají o well-being svých dětí, jakmile děti hlesnou, tak všechno mají. A to je taky velká skupina prostě nedobrýho přístupu k výchově. Tak se chci zeptat na tyhle věci, jak to nahlížíte. Každá krize je příležitost a my to vnímáme, protože, jak říkám, ty témata vlastně podpory duševního zdraví a tak dále, to jsme vlastně se snažili o to už docela dlouho, 15 let a vlastně až teprve teďka vlastně se to dostává do širší diskuze i v souvislosti se vzděláváním, právě protože vlastně nějakým způsobem jsme museli přehodnotit určité věci, takže rozhodně je to příležitost, byť tedy možná draze vykoupená. Pro rodiny, pro řadu rodin to byla mimořádná příležitost opravdu toho spolubytí zase rodiny a těch jakoby návratů k těm esenciálním hodnotám. Takže sama za sebe, byť pracovně to bylo nesmírně náročné, tak jsem za to vděčná, že jsem mohla prožít tu dobu intenzivně se svými dětmi, se svým manželem, ale protože jsme vlastně semknutá rodina, která prostě má dobré vztahy. Tam je strašně důležité vlastně se dívat na ty vztahy, které v té rodině jsou a bohužel tam, kde ty vztahy prostě byly nějakým způsobem narušené, tak zase ten stres spojený s tou pandemií vlastně mnohdy ještě v podstatě ty vztahy rozklížil více. Takže rozhodně ano a vidíme spoustu věcí, které si můžeme odnést a odnášíme si je a bylo by dobré nezapomínat a využívat je pro to, abychom třeba nějakou další krizi zase zvládali. Takže to vidíme a jednoznačně tady ten fokus na to máme. Já tady zmiňovala všechna ta alarmující čísla, ale rozhodně je i mnoho dobrého, co si z pandemie můžeme odnést. A já bych hrozně ráda právě rehabilitovala ten pojem well-being. Péče o well-being je skutečně o to, aby to dítě mohlo jako dospělý člověk žít dobrý život a vlastně souvisí to i se zvládáním těch krizí, které v každém životě člověka prostě přicházejí. Takže ta přemíra péče, takové to hyperprotektivní prostředí a není o well-beingu, protože jak říkal pan profesor, ty děti pak nemají příležitost vlastně zrát, protože vlastně všecko mají zajištěno. Takže není to o tom absolutním odklonění toho stresu od těch dětí, ale je to podpora v tom, aby ten stres zvládali a stávali se odolnějšími a vlastně mohli potom v tom životě čelit zdravým způsobem situacím, které ten stres přinášejí. Takže rozhodně well-being není o tom vlastně ty děti obalit polštářema a vlastně naplňovat všechno tak, jak si řeknou, bez nějakého úsilí. A proto vlastně říkáme, když říkáme, chceme u dětí rozvíjet dovednosti pro well-being, tak hovoříme o vlastně podpoře rezilience, coupingových strategií, nějaké cílevědomosti, schopnosti vlastně překonávat překážky v cestě za svým cílem, být autonomní,
to znamená být i zodpovědný. Takže vlastně to jsou všecko důležité dovednosti pro ten spokojený, plnohodnotný život, kdy pak ten jedinec vlastně skutečně může naplnit svůj potenciál a být prospěšný i společnosti. A o tom vlastně ta podpora wellbeingu by měla být, takže to taky rádi vysvětlujeme, a protože často je tam taková zkratka, no jo, vy chcete ve školách wellbeing, to je, aby ty děti ležely na tom koberci a vlastně se neučily. Ale o tom to skutečně není. A budeme rádi, když nám to já myslím, že jste to pochopila, to určitě, ale že i ty superprotektivní rodiče potřebují teda sami ze sebou něco určitě dělat. Často jsou to rodiče úzkostní, mají, oni se bojí, jo, a zase potřebují podporu v tom, aby se jim někdo pomohl ten strach překonat a podpořili v tom, aby ty děti vypustili do toho života a zvládali vlastně ten svůj strach spojený s tím, že třeba si to dítko někde rozbije koleno, ale být na blízku a pomoci tomu dítěti tu situaci zvládnout, to je to nejdůležitější. Ten rodič by měl to dítě provázet a být mu na blízku v momentech, kdy vlastně to dítě cítí nějakou nejistotu, úzkost, strach nebo nelibost a být s ním i tehdy, kdy cítí tu radost a prožívat to společně s ním. Ten vztah je skutečně to nejzásadnější, co vlastně dětem můžeme dát. Já možná jenom na téma pandemie a vzdělávání, tak mám pocit, pokud, jako, nevím, jestli se to dá označit za pozitivní, ale vlastně myslím, že pandemie vlastně fungovala a funguje jako takový zvětšovací sklo pro problémy současného světa, které tady byly i předtím, ale které vlastně pomohla pandemie nebo covid mnohem výrazněji uvidět. To znamená, že pokud by pedagog nebo pedagožka nebyli vyčerpaní tou pandemickou situací, a což samozřejmě v mnoha případech tak bylo a je, tak měli vlastně možnost vnášet najednou do výuky témata, nebo teda žáci mohli vnášet do výuky témata, pokud to ten učitel pedagog podporoval, která tam třeba dřív nebyla přítomná nebo tak viditelná, včetně právě třeba důležité role, ať už já nevím, solidarity a tak dále, ale empatie, ale taky role péče nebo neviditelných profesí, které jsou podhodnocované a tak najednou vlastně vidět rodiče v multirolích a tak dál. To jsem taky chtěl zmínit, že vlastně COVID byl takovým zrcadlem jako ve dvou rovinách. V jedné rovině vlastně medicínsky, protože ta samotná nákaza, ten virus vlastně jenom jak si vyzdvihoval ty nemoci a to, co už vlastně ty lidé v sobě měli jako zakořeněno, prostě ty neduhy, které vlastně provázely jejich tělo, a stejně tak společensky vlastně tady v tomto, že to mělo velký dopad jako na rodiny, které už byly dříve dysfunkční, ale vlastně působili jaksi poměrně normálně a běžně, a najednou se ukázalo, že to tak není, ty výbuchy domácího násilí, prostě to, co tam dřímalo dříve, anebo naopak i v pozitivním slova smyslu, že tam, kde skutečně byl nějaký pevný základ prostě v té rodině, anebo i v té škole, tak najednou se ukázalo, že ta distanční výuka není zas takový problém, že být zavřený v lockdownu, v karanténě není zas takový problém, a naopak je to prostě ta příležitost, o které se často veřejně mluvilo, ale jako ne vždycky to bylo naplňováno prostě, nebo ne vždycky jsme viděli ty příklady, že to skutečně může pomoci jakoby otevřít nějaké nové cesty od těch neduhů jakoby k těm pozitivním rozměrům. Tak. Můžu? Určitě. Můžu, já mám dotaz, možná už asi poslední, předpokládám. Já bych se jenom chtěl zeptat, možná primárně na Lauru a na Evu, jestli primárně, protože institut úzkosti vzniknul dřív než pandemie, jestli jste spozorovali nějaký, řekněme, zvýšený zájem, nebo v podstatě, protože myslím si, že s pandemí se konečně právě i ty problémy psychologické dostaly do toho mainstreamového, jako do těch mainstreamových médií, a mluví se o těch, to co vlastně tady dneska říká, tak jenom by mě zajímalo, jestli jako ten zvýšený zájem, a to samé na Lauru, jestli vlastně to kreativní učení a ty aktivity v podstatě se jako kdyby potvrdily nějakým způsobem, nebo jako kdyby bylo pozorovat nějaké jako kdyby tu jejich jako pozitivní vlastně jako kdyby věc, jak jako můžou vlastně jako působit a fungovat v těchhle vlastně jako situacích, protože vycházím z toho, co říkala Eva, že skutečně ta pandemie zafungovala jako taková lupa na ty problémy, které máme v podstatě. To je fakt dobrá otázka. A přiznávám se, že nejsem schopna jako dávat jako fakt jako pevný odpověď, protože
museli bych jako zeptat se všichni členové jako platformy uměním, zeptat se, jestli jako zvýšili zájem o její programy kreativního vzdělávání. Ale co jsem viděla v svůj zkušenost, jako se ve mojí spolupráce se Společnost pro kreativitu ve vzdělávání, je, že to byl takový dvoustranový mince. Samozřejmě ti učitelé jako museli jako, chudáci, jako řešit tolik technický problémy a jak dostat ten umělec do školy, jestli ředitel jako nedává povolení, nebo jak dělat ten Zoom a všechno. A to bylo hodně jako složitý. Občas to byl jako příliš složitý a fakt jako oni potřebovali jako zjednodušit ty plány, zjednodušit projekty. Ale občas bylo, my jsme slyšeli, že ten, jako, ten takový jako jemný, introspektivní i společný tvorbu poskytoval úplně jako jiný příležitosti reflektovat na co se děje, jak to je být žák v pandemii. Mám na mysli jako jeden projekt, konkrétní projekt, který řešil zejména ta téma izolace. A to bylo krásný, jako, že to bylo vidět, že ty lidi jako dělali tak jako úžasný, introspektivní, tvořivý věci a vyjadřovali ten pocit, ten zážitek, jak být v izolace, fakt jako nádherně. Ale to potřeboval hodně jemný a podporující vědění. Mám jako skvělý umělci a učitelé, kteří jsou schopní držet ten jako bezpečný prostor pro takový otevírání. Prosím. Tak já myslím, že když teď budu mluvit za Institut úzkosti, tak tam si myslím, že v první vlně pandemie nás to na začátku krátce ochromilo v tom smyslu, že vlastně naše formáty jsou hodně zaměřené na fyzické setkávání. Od toho se odvíjí a vlastně přizpůsobit se najednou jako jinému modu fungování pro nás bylo vlastně docela krkolomný nebo vlastně nepřirozený. Pak mám pocit, že jsme nějakou dobu generovali možná až vlastně příliš mnoho formátů, stejně vlastně jako jiný, některé umělecké iniciativy a pak zase přišel nějaký moment sklidnění. Určitě jsem pociťovala jako velký vlny vlastně solidarity v rámci různých uměleckých organizací a spolků a tak, které vlastně vykračovaly i teda z oblasti umění do sociálních sfér a jiných. Vznikaly vlastně i různý nečekaný druhy spolupráce a zároveň vlastně asi ta doba taky vlastně uměleckým institucím poskytla, i když samozřejmě velmi svízelný prostor, řada teda i třeba galerii a tak v té době zavřela a už se vlastně do provozu nevrátila, ale vlastně umožnilo to vlastně nějaký způsob kritického nahlídnutí na to, jak vlastně ty instituce fungují, nejenom teda navenek, jaký výstavy generují, ale vlastně jak fungují jako nějaký struktury, jakou vlastně péči dávají vlastně zaměstnancům a zaměstnankyním, jaký jsou ty vnitřní mody fungování, které jsou jinak neviditelné. Takže v tomhle ohledu mám pocit, že to mělo jako malinký, ale pozitivní dopad. A v rámci Futuropolis, teda zase toho pedagogického projektu, tak tam vlastně pro nás vlastně jako tým kritických pedagogů vlastně bylo důležitý se vlastně na nějaký moment zastavit, a protože to je vlastně projekt, který je teda tříletý, experimentální a vlastně jeho cílem je vyvinout novou metodu, která by právě kombinovala kritické myšlení systémový a s práci se smysly a další věci, které jsem tady zmiňovala. Pracujeme vlastně s 20 pedagogy z různých českých škol, tak vlastně pro nás bylo důležité právě najednou přestat myslet na ten plán, který jsme vlastně na ty 3 roky měli, samozřejmě do nějaké míry, a ptát se vlastně spíš na otázky a problémy, kterým teď reálně čelí a vlastně jak je můžeme v rámci té pedagogiky nebo v rámci toho vyvíjení té metody vlastně propojit. No. Takže vlastně najednou dávat spíš hlas té druhé straně, nebo respektive nebylo to dělané na jednu a druhou stranu, ale vlastně těm našim spolupracovníkům a spolupracovníkům a tomu, co prožívají.
Tak já myslím, že už se čas nachýlil, takže teď jsme měli možnost se podívat na to, co dělá partnerství vzdělávání 2030+, jaké jsou výstupy v oblasti wellbeingu. Zmínili jsme Institut úzkosti, umělecký přístup a podporu dětí a wellbeingu a také platformu uměním, která je pořadatelem, byla pořadatelem této diskuze. Jmenovitě bych tedy poděkoval Lence Feldsmanové, Lauře Henderson a Evě Koťátkové za to, že se zúčastnili této diskuze. Mrzí mě, že další dva hosté bohužel dorazit nemohli. Nicméně dal bych teď prostor našemu hostu nejvzácnějšímu, hostu, který vlastně otevřel celou tuto diskuzi, a to je pan profesor Boris Cyrulnik, kterého požádáme o takové závěrečné shrnutí a postřehy k tématu wellbeingu dětí. A poprosíme, jestli by mohl přijít za námi. Mezitím samozřejmě také poděkujeme vám, že jste se zúčastnili dnešní dvojité diskuze. Jsme rádi, že proběhla ke spokojenosti, doufám, všech. Bonsoir. Všichni, kteří by chtěli, nerozumí francouzsky, tak prosím, tedy vemte si sluchátka, my to uděláme taktéž, abychom rozuměli, a dáváme panu profesorovi prostor ke závěrečnému shrnutí, závěrečným poznámkám, postřehům. Prosím. Merci de donner la parole. Děkuji, že jste mi dali slovo. J'ai trouvé que l'échange avec les praticiens est nécessaire parce que les recherches qu'on fait en laboratoire ne sont pas toujours pertinentes quand elles passent sur le terrain. Or, là, toutes ces recherches de laboratoire pokud nepracujeme také v terénu, protože všechny vlastně laboratorní výzkumy musí validovat klinici. Takže naše každodenní praxe, my jsme vlastně nějaká pokladnice určitých hypotéz. My nejsme dostateční vědci, abychom je mohli vyřešit a odpovědět na to. Ale vědecká laboratoř nám dává určitou formu našim poznatkům, hovoří o určitých psychologických alteracích, mozkových alteracích, a my potom můžeme vlastně ověřit to, k čemu ta laboratoř dojde. A já, když jsem studoval, tak ve chvíli, kdy došlo k nějaké diskordanci, neskouladu, neschodě mezi kliniky a mezi laboratoří, tak jsou to vždycky klinici, kteří mají pravdu, protože my to vlastně potvrzujeme, my to schvalujeme. Vždycky, pokud se týká teorií v laboratoři, to byly nádherné teorie. Pokud se týká vlastně té schizofrenie, vy jste se tehdy vlastně ještě jste nebyli na narození a vy to nemůžete vědět, protože nám vysvětloval, že tady molekula taraxein, která vysvětlovala schizofrenii. A já jsem byl spokojen, protože ale, že se něco objevilo, ale v terénu takhle nefungovalo. Takže ta molekula potom takzvaně zmizela. Takže my jsme trošičku jiní, než jsme ti vědci, ty laboratorní, ale můžeme to potvrdit. A hlavně potom jsou tady lidé, kteří nám řeknou, jestli to funguje nebo nefunguje. To jsou naši pacienti, kteří to lépe ohodnotí než my. Oni nám řeknou, já jsem měl strach, já jsem měl úzkosti a už ty úzkosti takové nemám, protože jsem se mohl setkat s někým a tak dále, nebo teď jsem slyšel také někoho, kdo měl velké potíže kvůli viru a říkal, já jsem tolik trpěl, že jsem potřeboval psát, a já jsem se potom začal cítit lépe, když jsem začal psát, a teď už nemůžu přestat a píšu. To je vlastně takové ohodnocení, které není vědecké, ale vidíme, jak je to důležité. A já si myslím, že naši pacienti, oni to vlastně ohodnotí. A to neznamená, že bychom se těch vědců měli zbavit, že bychom je měli eliminovat. Je tady ale nějaká struktura. My nejsme ti skuteční vědci, my jsme praktikové, ale ti lidi, kteří pracují třeba na poli, nebo ty zemědělci, ty mají taky nějaké vědění, nějaké znalosti. Rodiny mají také své znalosti a ten vědec, ten má zase jiné znalosti. A já si myslím, že tím, když se jenom zvyšují ta komunikace,
komunikace mezi laboratoří a mezi tedy zemědělci, pokud vy akceptujete, že jste ti, co obděláváte tu půdu, tak můžeme vlastně validovat potom celou řadu hypotéz a můžeme zlepšit naše vzdělávání. A to, co nás ten virus naučil, je to, že my jsme vlastně podceňovali psychovýchovu a my jsme vlastně také podceňovali moc výrazů ve všech kulturních forem, protože v dějinách lidstva byla celá řada epidemií, bylo tady vlastně celá století moru, kdy každé 3 roky se objevil nový mor, protože se nedodržovalo také různá uzavření a protože nikdo neuměl také vyléčit ten mor nebo ten vir, protože nebylo žádné očkování, ale po každé epidemii moru je tady nějaké riziko diktatury, protože lidi jsou natolik nešťastní a mají takovou úzkost, že se nechají dost jednoduše podvést nějakým spasitelem, který jim řekne, já vím, kde je pravda. Ta pravda přichází z ciziny, ta pravda přichází vlastně od barevných lidí v Česku, kde mnoho černochů není, nebo to neštěstí pochází od Židů, to se říkalo často. Takže ve chvíli, kdy byl nějaký národ, který je nešťastný nebo zoufalý, hledá nějakého obětního beránka a teď je vlastně film, divadlo a i román jsou připraveni na to, aby byly místem, kde se bude odehrávat debata. Není to vědecké, ale máme nějaké místo, kde se ta debata může odehrávat. Můžeme se s někým setkat, můžeme diskutovat, můžeme souhlasit nebo ne. U nás demokracie, za to musíte zaplatit hodně, protože musíte vyložit velké úsilí. Diktatura, to je, tam ušetříte spoustu energie. Ale ve chvíli, kdy vždycky byla nějaká epidemie, tak teď na planetě můžete říct, že je tady celá řada diktátorů, kteří byli demokraticky zvoleni. To je z toho důvodu, že lidi jsou nešťastní a když je člověk nešťastný, tak se nechá lehce podvést nějakým prodavačem štěstí, který si nás koupí, který si koupí nás hlas, protože my jsme nešťastní. A já si myslím, že význam vlastně psychologů a také těch pečovatelů, to můžou být dokonce i sportovní trenéři nebo další sportovci, prostě všechno, co vytváří tu kulturu nebo naší civilizaci, je ta vlastně ta psychologická výchova. A ten virus nás také naučil, že to, že my využíváme nějakých technologických objevů, ale že musíme ale dávat daleko větší význam také tomu, co se dříve nazývalo takové drobné, malé nebo nevýznamné profese. A ten virus nás naučil, že oni nejsou až tak nevýznamné nebo malé. To jsou ti řízenci v nemocnicích nebo ošetřovatelsky, hasiči, i malíři a herci, ty mají svoji důležitou roli pro náš well-being a pro ochranu nás i našich dětí. Já nechci říkat děkuji viru, ale my bychom měli využít téhleté zkoušky, abychom také něco pochopili. A ještě to, že předtím, než byl virus, jsme byli přesvědčeni, že vlastně lidské bytosti stojí nad přírodou, protože mají duši, umí mluvit, mají technologii. To znamená, že stojí vlastně nad přírodou. Ale virus nám se přicenil o to, že jsme pochopili, že jsme v přírodě, ne nad přírodou. A to, co vlastně vyvolalo nebo spustilo ten virus, jsou to všechny excesy. Je to excesy naší civilizace. Je to i chov do bytka, zase excesivní doprava i nadměrná spotřeba. A teď ve chvíli, kdy ten virus se zapříčinil za to, že jsme pochopili, že jsme součástí přírody a ne nad přírodou, tak už tak je vidět, že čím my se budeme více chovat špatně vůči přírodě i vůči zvířatům, tak se budeme chovat i špatně k nám. Tady by měla být vlastně nová politika existence nebo koexistence s přírodou a se zvířaty a mezi námi. Asi jsme si nemohli přát lepší zakončení a pozitivní vzkaz. Děkujeme. Merci beaucoup. Pan Boris Cyrulník,
Eva Koťátková, Lenka Felcmanová, Laura Henderson. Děkujeme vám za účast v dnešní debatě a doufejme, že tedy COVID pandemie bude i nadále příležitostí a že ta změna povede k zlepšení podmínek pro well-being nebo zlepšení well-beingu dětí. Děkujeme moc za účast a těšíme se na další programy v rámci FUKU, Festivalu umění a kreativity. Určitě sledujte program, ještě stále festival nekončí. Hezký večer. Děkujeme.